Všichni. Dobrý večer. Vítejte, dámy a pánové. Už jsme tady byli všichni. Tím pádem mohu pozvat i dnešního hosta. Doufám, že mě slyší. Honzo, my jsme už jako začali vlastně. A to je pan doktor Jan Vojáček. Přijmi místo, děkuji. Lékař z Ústavu funkční medicíny, což pak to je také zajímavé, ale hlavně fotbalový brankář. Vynikající fotbalový brankář a znovu mistr světa, je to tak? Po třetí mistr světa, protože bojují lékařské fotbalové týmy a čeští lékaři, ale o tom se nepíše moc nikde. Je to škoda? Tak to tady propíchneme pořádně. Pojďme. To znamená, zvítězili jste, ve finále jste porazili koho? Ukrajinu. Ukrajinští lékaři jsou teda nebezpeční? Jsou dost ostří. Jdou do toho tvrdě, ale na Čechy nemají. My máme totiž taktiku a máme svoje. A brankáře? Taky. Který? Dostal jsi nějaký gol vůbec? Nedostal. Ani během toho mistrovství? Během mistrovství jenom z penalt od Maďarů. Maďaři. Penalty, to je ten penalty hokop, jak říkal Pavel Bošek. Penalty hokop. Ty jim jdou. Maďarský vynález. Tak ty jim samozřejmě jdou, to je logické. Hele, a kdo vás trénuje? Trénuje nás jeden lékař. To je totiž tým, který má jenom lékaře. Takže... A počkej, máte i lékaře týmu? To už... Nebo vy to nepotřebujete? To je jediná funkce, která už je tak jak jako a priori zastoupená v nás všech. Takže nemáte s sebou lékaře? Psychologa? Psycholog, toho tam nemáme. Fyzioterapeut? To tam máme. Jo, a kdo to je? To je takový jeden náš kolega. No a bere si většinou nějaké náčiníčko sebou, protože tak už nejsme nejmladší, tak občas začneme odpadávat, ono je to do zápasu. Hmm. A kolik je vás v kádru? Asi 25, protože my se tam střídáme hokejově. Jo, takhle tebě? No, my nic nevydržíme už, tak... A hraje se to normálně 2x45 minut? 40. 2x40 minut. Co to je za... Tak, proč, jako kdybyste hráli 2x30, tak to chápu, ale 2x40, o 5 minut si to ukrátíte. A máte normálně velký hřiště? Dobrý den. Prosím? My jsme nečasově, tak se omlouváme. Nečasově? Ne, tak je všechno v pořádku. Jako to je, nečasový přišel můj kamarád Mirek Nečas. No, to je logické. A vychodí včas. To nejde prostě, rozumíš? Jeden z jizerský hor a všichni ti pražáci nás držují. Aha, z Jizerských hor jste přijeli? No, na vás. Neuvěřitelné. Tak to jste tady skoro včas. Jdete a my bychom to mohli odpustit. Komu? Nečasovi. Já to odpouštím komukoliv. Mně ani nevadí, že přišli včas někteří. Prostě každý si dělá, co chce, tak to je takový je život. No ono se totiž změřilo, že 2x40 je akorát, aby jsme to tak nějak jako ještě dali. A těch 5 už byste nemohli? No to, tam je tenká hranice. Ale je to asi pravda, já jsem se teďka všiml, díval jsem se několikrát na fotbal. A já to tady nechci, to téma nějak moc jako to, ale přeci jen, myslím si, že ty lidi jsou docela dobře placeni. A tak jsem si myslel, že by třeba mohli vydržet hrát jako po celý to utkání. A mě udivuje, že to není možné. Tam pořád někdo sedí a natahuje si křeč takhle nohu. V těch závěrečných 5 minutách právě. Mm-hmm. Takže vy to máte jenom 40. My to máme ošetření tady o to. To se mi líbí ten vtip, jak je, že fotbal je jediná hra, kde chudina řve na 22 milionářů makej hajzle. Je to velice zvláštní situace, když se probíhají vlastně ti takový, dneska mě připadá, že už spíš jde o to, jak vypadá ten člověk. Tak to je základ, to jsme říkali to i my, když jsem hrál já profesionálně. Jo. No je jedno, jak hraješ, ale mi musíš vypadat. Tak to, a ty jsi hrál za co? Za Sigmu Olomouc. Sigmu Olomouc, protože to vypadá, že jsi z Olomouce. A jak jsi to poznal? Protože jinak nechápu, že by si hrál za Olomouc. Mám nějaký face? Ne, myslím si, že máš prostě jasně olomoucký srdce. To ano. To je hanácké. Hanácké srdce. Brdku, ano. A ty jsi teda chytal první ligu? Já jsem chytal první ligu, no. Vidíte to? A to by si člověk myslel, že to je jenom doktor. Kde pak? No, podařilo se. Renesanční bytost. Co tedy zájmy umění?
Sport máme, to je jasné. Fotbal. Hej, umění. Nějaký hudební nástroj? Vůbec. Ani poslech? Poslech občas. Mm-hmm. Jediný z naší rodiny, kdo se vymknul kontrole, je strejda Jiří David. Možná ho někdo zná. Já znám Michala Davida, ale Jiří... Dobrožky, Jiří Malíř? Jiří David Malíř. Tenhle ten je strejda. To je můj strejda. Prosím. Ano. Jak ty to děláš, tyhle ty věci? To prostě... Víte, Jiří David, tak významný malíř, a to je strejda jeho. Ano. Takže i umění máme dobře pojatý. Jak teda taková ta životní filozofie stravování? Aj, no tak to je velký téma. Je to téma? Je to velký téma, protože je to velký téma mého každodenního chleba, funkční medicíny. Takže chleba. Chleba jíš? A pozor na to, tady už se dostáváme na tenký led. Takže chleba nejíš? No, chleba musí být speciálně připraven. A to? Upečen. Mm-hmm. No tak to je normální. To... Počkej, jak... co to, co je na tom za... Jako jsou, ano, jsou sušené chleby, to já vím, chlebové placky, ale no dobře, tak je teda upečen. No a co dále tam speciálního? V troubě? Musí být ze speciální pšenice, protože nesmí být připravena průmyslovým zpracováním. A proč by ne? No protože tam se úplně zničí ta, ten lepek a... Cože? No úplně se změní jeho struktura. Chceš nás říct, že průmyslově vyráběná mouka není v pořádku? No, nedělá nám úplně dobře. To víme. My máme totiž ty střeva dosti citlivé dnes. A proč tedy je takto ta mouka připravována? Proč není rovnou připravována ta správná mouka, ze které se peče ten? Aby se všichni najedli. A koza zůstala celá. Celá. Ne, ono už dneska samozřejmě je to, je to za tou hranicí to, to je potřeby. To znamená, že dneska už je to spíš otázka jenom tlaku na cenu. Bohužel. Tlak na cenu. Hmm. Takže vlastně dá se říct, že se kupuje něco tedy... Ne, úplně kvalitní. Můžeme to říct? Řekni to. Doktor Vojáček říká... že průmyslová mouka není v pořádku. A kde tedy seženeme tu správnou mouku? Takže, už jsme minule vymysleli svoji firmu, tak teď máme další. Takže nejlepší chleba můžete koupit... U Jardy a Honzy. Ne, lze dneska už najít. Lze najít už pekárny, který stále ještě... Jako... To je dobrý spojení, že to, ta pekárna už je jaký špekárna. No. Že lze najít špekárny. Špekárnu. No, ale myslím si, že pekárny. Ano. Už pekárny. Už pekárny. Jestli si nepřešel už na jiný typ stravy. Takže pekárny. Lze najít pekárnu. Kde ano... A zpracovávají tu obilovinu správným způsobem, starým způsobem mletí. Můžeme jim věřit? No, já jsem pro jim důvěřovat. Poznáš to podle toho, jak to potom příště pracuje, nebo jak? Tak. Je pravda, že my razíme trošičku ještě jiný způsob stravování, takže ten chleba tam má jakoby svoji minoritu, takže není to rozhodně o tom, že bychom ho doporučovali ve velkém. Ráno, v poledne, večer chleba s máslem, se šunkou, se salámem, se škvarkem. No ono někdy už ani ráno není co jíst, protože my taky, jak jsme minule nakousli, prosazujeme občasné půstování, přerušovaný půst. To doporučuješ? To doporučuji. Počkej, přerušovaný půst jídlem přerušovaný. Ano, ano. Proti tomu se nemůže nikdo nic namítat. Takže jaký je tvůj postoj k půstu? No já já pravidelně třeba snídám ve 12 hodin odpoledne. Počkej, ve 12 hodin není odpoledne, to už by byla půlnoc. Právě, 12 hodin je poledne. Vynechávám snídaní dost často. Vynecháváš snídaní. Mm-hmm. Takže jim v intervalu 6 až 8 hodin. Začneš teda jíst ve 12 hodin, v poledne jíš. Ano. Máš dojem, že je to snídaně, prostě si to, nějak jako, si to tak prožíváš. Kdy přijde oběd teda? Oběd přijde večer. Večer přijde oběd a večeře je... To už bohužel nepřijde. Takže jenom dvě jídla denně? Hmm. Je to v pořádku? No, z pohledu současných dietologických doporučení to zcela v pořádku není. A ty to cítíš jak? Ale ty dietologická doporučení, to zrovna nevím, jestli můžeme říct. Doktor Vojáček chce říct, že současná dietologická doporučení jsou už trošku překonaná. Není možná. Několik desítek let. Kdo to překonal? Čas. Protože
Je pravda, že mě zarážejí takový už všechny ty... Já vždycky narazím na někoho, kdo drží nějaký typ diety. Ano. A ten člověk většinou projevuje rysy až takového zvláštního odborného fanatismu a většinou mě zaplaví takovými informacemi z nějakých studií, jaksi z jakýchsi rozborů, analýz. Většinou doporučení nějaké chemické fakulty nebo nějaké lékařsko-chemické, nebo jak se to jmenuje, a má velice dobré pádné argumenty pro to, proč třeba musí jíst tím způsobem. Jenomže pak potkám jiného člověka a on to, co tam ten jí, on nesmí jíst. Mm-hmm. A má proto velice pádné důvody, ano. Podpořené velice dobrými studiemi. A tak jsem si všiml, že existuje mnoho různých doporučení, která si velmi protiřečí. Mm-hmm. Jak se v tom má prostý člověk vyznat? Nemůže. Je ztracen? Je ztracen, nemá šanci. Jí tu průmyslovou mouku? A bohužel, protože neexistují jasná kritéria, tak dost často člověk sklouzne do toho, že vlastně to vzdá úplně. A potom to vypadá... Přestává jíst. No, naopak. Naopak? Naopak. Jí cokoliv. Všechno. Na pod... No, to. Jak kde tak to kosí ty restaurace? Prostě jí a jí. No. Takže, a je to škoda, protože dneska už se ví, minimálně se ví o tom, jaký by měly být ty základní principy. No tak, jsem s nimi. Dobře. Tak úplně bod číslo jedna je... Vynechat snídaně. Ne, to už je ne, to. Až nějaký další kroky. Bod číslo jedna je... Bod číslo jedna je opravdu se vyvarovat obecně průmyslově zpracovaným potravinám a výrobkům. To znamená nechodit do obchodu? To znamená... No jak do který je? A najít si svého farmáře? Ideálně. To je takzvaný real food, neboli skutečné potraviny. To znamená, že je skutečně potřeba první co, tak se vyvarovat těm průmyslově zpracovaným potravinám, protože tam skutečně to je spíš chemický koktejl, než cokoliv, co by tomu člověku dalo nějakou výživovou hodnotu. Hmm? To nemá vůbec žádný smysl, naopak. Tomu tělu to významně v čase ublíží. To dává smysl. Takže to, když tohle jenom udělají lidi, tak udělají pro sebe obrovský kus práce, co se týká zdraví. Takže zítra v supermarketech prázdno. A na mě zaťukají ráno z těch supermarketů a budou chtít odpovědi. Ne, i v těch supermarketech se možná dá najít něco, já nevím, já jsem tam nebyl pár let, ale možná... A kde teda nakupuješ potraviny? Farmářské obchody. Farmářské obchody? A trhy. Trhy? A samozřejmě nevyvaruju se i nějaké restauraci, to je jasné. Ale snažím se vybírat tak, kde si myslím, že ty suroviny mají nějaký, právě jasný, nějakou hodnotu. Pod číslo jedna, aby ta potravina byla co možná čerstvá, mm-hmm, a taková jako původní. Ano. Třeba jablko, aby bylo jablko. Přesně tak. Nebylo to nějaké pyré prošlehané nějakým doplňkem. A většinou ještě prosázený nějakýma stabilizátorama, konzervantama, barvivama. Ano, ideálně je odšťavnit jablko, pít šťávu a k tomu jíst vlákninu třeba. Vyšší... Aby člověk doplnil, protože je tam není. Prostě musí si člověk umět poradit. No, takže asi jíst to tak, jak to je, že jo? Ovoce, zelenina, to bude asi... Ovoce, zelenina bude v pořádku? Tak zelenina a priori, jo, když je kvalitní, tak ano. Ano. Ovoce taky záleží, jaké. Samozřejmě my jsme teďka zavoleni určitými i tropickými druhy, jako ve velké míře jich zase tolik nepotřebujeme. Ne. Ne. A pozor, dostáváme se k... jednomu z našich hlavních kritérií, a to jsou zdravé tuky. Zdravé tuky. Mm-hmm. No a existují? My věříme, že ano, ještě stále. Tohle se ti vytvořilo z nezdravého cukru. To je zdravý tuk. To je zdravý tuk, možná. Já ale cukr moc nejím, jako cukr takový, jako cukr. Ne, tak... Samozřejmě pronikne mi do těla přes nějakou potravinu, ale... Takhle jako cukr, že bych si dával cukr do něčeho, to ne. No, on je totiž dneska maskovaný všude možně. To je... Do medu? Tak tam ho zamaskovala příroda. Takže já používám med. Nevyčítal. Já jsem začal chovat včely, mm-hmm, mám včely a svůj med. Ne, to je hezký. Tak všechno to je o nějakých porcích, všechno to je o nějakých poměrech, všechno to je to... Právě proto vlastně neexistuje nějaký univerzální směr výživový, protože každému bude sedět trošku něco jiného. Já si právě myslím, jestli to taky není tak, že každý člověk, nejenom každý člověk jako typově, ale i během svého života, podle toho, podle nějaké zátěže, kterou vykonává, podle typu činnosti, který se zabývá. I sezóny, že podle toho se mění, že jo, ta ideální nějaká ideální potravina.
A proto bohužel jsme přišli o svoji vnitřní intuici, která by nám měla říct, co v tu danou chvíli skutečně to naše tělo potřebuje. Jak se nám to stalo? Stalo se nám to dosti pravděpodobně tím, že jsme zaměřili veškerou pozornost na myšlení. A toto větu, prosím, nechme doznít. Stalo se nám to proto, že jsme zaměřili veškerou svou pozornost na myšlení. A my víme, že tam, kam jde pozornost, tam jde energie. Takže veškerá energie se drží v hlavě, tím se většinou odstřihne tělo a tím pádem potřeby, které skutečně to tělo vyžaduje, tak jsou ty tam. Ona často intuice vlastně působí jakoby proti myšlení, protože ona tomu myšlení sděluje, že není potřeba. To se tomu myšlení nelíbí. A víš, komu v tom myšlení se to nelíbí? Komu? Komu se to v tom myšlení nelíbí? Nevím, kdo tam v tom myšlení šéfuje. Ego. Ego. Hele, to je taková mantra, to ego. No možná, že to nelíbí ego, ale já si myslím, že to myšlení je systém sám v sobě vytvořený, který sám o sobě jaksi potřebuje a chce být tím jaksi vzývaným božstvem nové doby. A jakmile se děje to, že mu bereš tu výsadní pozici, tak to myšlení se brání. Ze všech různých stran, pomocí různých institucí. Použije ego právě, víš? No. Protože tam ono to ego dokáže na sebe nachytat nejrůznější mocenský zájmy, zájmy oběti, zájmy toho, že má potřebu materiálno a většinou si použije strachy k tomu. Takže ono si ho k tomu prostě využije. Ale proč by ego chtělo žít nezdravě? Protože není na svém místě. My ego potřebujeme, aby drželo naše tělo pohromadě, ale protože jinak bychom mohli, jak vždycky ti mnichové, se zbavili ega a zůstala tam jenom kápi. To už jako... Říká doktor Vojáč. Já jsem nedávno viděl takovýto zřejmě případ tohohle typu, toho sublimace tedy těla, protože jsem před jedním obchodním domem v Liberci jsem na parkovišti, najednou na parkovacím místě ležely kalhoty a sako. To se mi stává furt. Já jdu, vždycky jdeme se Šárkou přítelkyně a hele, někdo zmizel. Boty, kalhoty, sako. Takže tak tam byl někdo. No ne, já pořád tady jsem, ale stalo se mi to, že jsem si vyfotil, protože to vypadalo opravdu, že to byla rychlovka. Tam se to tak jako divně válalo ty věci, tak jako podivně. Vypadalo to, že sublimoval velice rychle ten člověk. Zřejmě po nějakém zážitku z toho supermarketu. To možné. Že radši... Jasně. Takže zdravé tuky. Jak se k ním dostat? Kde jsou? Jsou u našich farmářů převážně. A to jsou živočišné tuky nebo rostlinné? Které jsou ty zdravé? Oboje. Dneska už se... Říkám, každému bude sedět trošku něco jiného, ale dneska už se zase opouští trošku z té nebezpečnosti těch zdravých živočišných tuků, což je skutečně živená travičkou, kráva a tak dále. Takže a samozřejmě záleží, nesmí ten člověk mít intoleranci na mléčnou bílkovinu. To maso skutečně musí být kvalitní, nejlépe právě vysokotučné. Takže, vysokotučné? A jako ta kráva teda jí cukr? Když tak mě tvrdíš, že můj tuk se vytvořil z cukru. Ta kravička si ho vytvořila právě na, z té trávy. No. To je to zajímavé, že ten proces může příroda nastavit různým způsobem a zrovna u těch samozřejmě bíložravců je to dáno. Že ona dokonce z té trávy dokáže vytvořit zdravý tuk v sobě. Takže zdravý tuk kravský máme. Je ještě někdo nějaký tvor, má zdravý tuk? Je prasátko takový mangalica. Mangalica. Kudrnatá. Kudrnatá. Viděli jste mangalicu? Znáte fotky? Kudrnaté prasátko takové. Ono má takovou dlouhou srst. To je nějaký Maďarsku hlavně jsou ty mangalice. A to je, ona je speciálně živena, že jo, mangalica. No. Co ona to jí? Ona jí, nějaký ty, není nějaký žaludy, ne? Žaludy asi jí, ale to nevím, jestli mangalica jí výhradně žaludy, ale je nějak má prostě speciální stravu. Takže to není takové to prasátko, jak se žere ty pražské kaly. Tak. Vzpomínáš, vlastně ty ne, ty jsi mnohem mladší než já. Já za mlada jsem slyšel, že v rádiu byla takový pořad, že naši vepři budou skrmovat pražské kaly.
To zní dobře. To znělo výborně. Tehdy opravdu se všem se běhly sliny. A já nevím, jestli to skrmujou doteď, nebo jestli se to už nějak neskrmuje. Já nevím, Preské asi jak jde. Kdo to jí, ty kaly? Já nevím, asi někteří naši ministři možná jdou tímto způsobem, že možná krmí své zvířata kaly. Máme takovýho jednoho, že? Bývalýho už dneska. Počkej. Jo, ten krmil kaly? Tak má takový ty různý velkochovy a tam asi si úplně nepovídají s každým kuřátkem. Velkochovy. No, ono už to slovo, víte, jak zní tak jako optimisticky, velkochov. Jasně, takže pojďme tak, tolik mě tuž napadlo mě myšlenek, okamžitě, jak jsi to řekl, ty velkochovy, okamžitě se mi rozběhly takové ty představy těch klinik, velkých klinik, ty velkokliniky. Ano. Velkokliniky, ty velkomedicínské nemocnice. Myslím tu nefunkční medicínu. Jo, takhle. A to bych si nedovolil tvrdit. No já vím, že nemůžeš. Existuje nějaká taková... Tohle to doktor Vojáček neříká. To jsem jako zažertoval já. Ne, tam... Protože jsem tam občas někoho navštívil, když tam byl. Tam jsem měl možnost to vidět, jak to funguje. Je potřeba striktně rozlišit akutní medicínu. Ještě bych od toho oddělil na dětskou medicínu, to je ještě hodně specifický téma. A pak už tu medicínu těch, řekněme, chronických potíží, chronických nemocí, tam už to lehce nefunkčnosti zavání. Já jsem radši na to téma ani nechtěl narážet. Víš, vůbec jsem si s tebou chtěl dneska povídat jenom o fotbale. Vlastně o té medicíně je to ošemetné, já to chápu. Jseš na horké půdě. Ano. Táta chirurg, no, to se nedá nic dělat prostě. No, rozumím. A tak táta je z těch řemeslných oborů. Jak on vždycky říká, chirurg musí být zručný a může být hloupý. To říká sám. To si říká potěšil chirurgy. Ale to není z mé hlavy. Ano. A ještě má jednu hezkou hlášku, jestli se dívá, tak taky to není nic, co bych vymyslel já. Každé krvácení jednou skončí. Tak jsou to takový adrenalinový sporty, samozřejmě v té chirurgii, ale... A to jsou... Ale před něma jakoby absolutní klobouk dolů, jo? To je extrémně těžká práce, vypětí každý den, každý tah mimo rozhoduje o lidských životech, takže absolutní respekt vůči tady tomuhle. To je táta, já to chápu. To spousta kamarádů mám tady v těchto oborech, takže tam se to právě nesmí jakoby splést dohromady, protože my máme, byl obrovský a je vývoj těchto technik chirurgických, traumatologických, to je úžasný něco. Ale pak ten zbytek z principu nemůže tomu člověku ho pomoct uzdravit. Ne? Ne. Protože dneska ta medicína je založená na důkazech, evidence-based medicine. A možná, když tam dáme první obrázek, bych poprosil, to je taková taky zobrazení staré Indie slepých mužů a slona. Mm-hmm. A oni přijdou k tomu slonovi a každý vlastně přistupuje k němu z nějakého směru. Někdo si hraje s ocasem a myslí si, že to je lano. Někdo s chobotem myslí si, že to je had. Někdo u nohy si myslí, že to je strom. Někdo si myslí u toho kle, že to je nějaký šíp. A to je přesně přístup současné medicíny. Ona ztratila ten velký obrázek, že to je slon. Hmm. Takže každý má nějakou svoji škatulku, ale už se ten obrázek nikdy nepodaří složit dohromady. Protože když máte medicínu založenou na důkazech, tak musíte vzít jednu nějakou izolovanou věc. Hmm. A tu musíte dokázat, že to tak je nebo ne. Jako v minulém století se stalo, že se obrovsky demonizoval tuk a cholesterol. Proto se dneska vlastně to překlápí do toho, že to vlastně tak až není, jak se to myslelo. Tam se měnily i ty normy, ne? U cholesterolu se přece... Že je to tak, ne? To už je taky hodně tenký led. Ale je to tak, ne? Tam se najednou za... To se tady vysílá živě, jo? Ano, to se vysílá živě. Ale nejenom, že se to vysílá živě, to zůstane v archivu. Kdokoliv si to bude moct spustit znovu a najít tu větu. Aha. Tak já řeknu fakt. No. Před asi 15 lety se sešli kardiologové z celého světa na kongresu
a zjistili a řekli, že hodnota 6 je moc, že z toho udělají 5,5 z cholesterolu. A do té doby 6 šlo? Do té doby 6 šlo, ale pak už z nějakých příčin se jim to zdálo moc. No a další bylo fakt... Bylo moc lidí zdravých? Asi prostě nějak to nefungovalo. Já chápu. Tak to chtěli ještě trošičku jakoby sundat dolů. No tak jde o to, aby lidé byli zdravější dobré a zdravější víře. A zdravější. To, že potom vzrostly o miliardy příjmy farmaceutických firm, to bylo... To se tak jako vedle toho... To je náhoda. Tak nějak běželo. To nemůžeme spojovat. To nemůžeme. To... Na to nemáme důkaz. Ne. Akorát, že ani to další snížení nepovolilo. Takže se šlo ještě níž? Ne, zatím se nejde níž, protože ono se zjistilo, že čím níž se jde, tím více nemocných. Takže... No, zjistilo se, že vlastně po 60 se čím nižší je hladina cholesterolu, tím méně se ti lidi dožijou. Kratší dobu. Jo? Takže ta vyšší jako je lepší? No, nabízelo by se to. Ale máš důkaz? No, existují na to studie. Jsou skutečně tak tyto prospektivní a studie. Z tvýho pohledu, když se tím zabýváš třeba, jaká ta hladina cholesterolu, nebo je možno vůbec jakoby stanovovat nějakou hladinu obecnou, zase pro všechny možný lidi, jednu společnou hladinu cholesterolu jako nějakou normu? Ne. Nelze to, protože náš systém je mnoha úrovňový a hraje tam tolik faktorů roli, že se prostě jednoduše nedá jeden vypíchnout. A to, že se udělá statisticky, že nějaké množství lidí je nějak nemocných, když mají nějakou hladinu, to prostě absolutně neodpovídá, jak si na tom ty. Co pro tebe je vhodný, jaká hodnota pro tebe je správná. Navíc cholesterol má mnoho podob, má mnoho velikostí částic, to se vůbec neskoumá dneska klasicky. Takže hodit to, to je ten případ kokosu. Americká asociace srdečních onemocnění vydala prohlášení. Jako teď někdy? Teď, je to asi ani 2 měsíce, že kokos není zdravý. Kokos? Že bychom si na něho měli dát pozor. Bylo by potřeba ten kokos nějak upozornit. Že není v pořádku. On není zdravý. On není zdravý. Ne. Já tady použiju... Nemocný kokos. ...slova mé kamarádky Margit Slimákové, která se zabývá výživou, že pravděpodobně mysleli to, kdyby ti spadl na hlavu. Jako... A konec. A oni teda, jakoby, co tam na tom kokosu je nezdravého? A to je ten příklad. Oni stanovili, že nějaký kokosový tuk, vůbec nebylo stanoveno, jak kvalitní, jakým lidem a tak dále, zvyšuje hladinu LDL cholesterolu. Ne kokos teda sám, jako to... Ne, kokosový. Kokosový tuk. A udělali si studii, že kokosový tuk zvyšuje hladinu LDL cholesterolu. A LDL cholesterolu přece, pane bože, je ten špatný. Aha. Takže by se tím mohlo zvýšit riziko kardiovaskulárních onemocnění. Takhle, Jardo, za svou praxi jsem neviděl nikoho, kdo by dojel na kokos. Ale jo, to si myslím, že se může stát. No a vidíš to. Možná, takže... kdyby někdo snědl třeba 200 kokosů denně, nebo... Ano. Tam určité riziko hrozí. To je stejné, jak kdyby jsme vypili 10 litrů vody. Taky to není ono. To bych nedělal. Když ten kokos má takový rizika, já jsem rád, to mě uklidňuje, že ty léky jsou bez rizika. Jardo, na léky máme studie. Prostě dobře, mají občas nějaká slabá místa, což máme v příbalových letácích napsáno. To se vždycky... Jenomže to se vždycky naštěstí ukáže až zpětně. Ano. Po několika letech. Po několika letech. Tam je zajímavá statistika, že kolik léků se nejprve schválilo jako bezpečný a pak se zrušili. Kolik? Protože se jich naraz stali nebezpečnými. Je to podle mých informací zhruba něco kolem 15%. A tak to ještě není tak... No tak jako... Jak tomu máš pak věřit, Jardo? Když si ten lék dáváš. Já léky nejím. Ondře, já nevím, jestli to víš. Kdyby si chtěl dát lék, tak máš 15%. Já to nedělám, já nejím léky. Se ti pak jako stane nebezpečným. Já je nejím, protože mě připadají tak zdravé, že se mi zdá, že bych byl až příliš potom v pohodě.
Takže je nejím Honzo od roku 1991. Jsi tam rozhodl je nejíst? Ne, já jsem ze hry přešel žhavý uhlíky, já jsem šel po žhavým uhlí. Poprvé v životě jsem to přešel a když jsem to jakoby promýšlel, tak jsem si říkal, tak jestli to moje tělo umí běhat po žhavým uhlí, tak proč by neumělo zvládnout rýmu, chřipku, nějaký takový ty lehký věci. Mm-hmm. A napadlo mě, že bych teda vlastně nejedl léky. Já jsem nějaké jedl do té doby, že jsem byl i silný alergik za mladá, takže jsem pobíral všechny možný takový ty diazepany a tohle. A pak jsem občas měl nějaké to nachlazení, tak to byl ten tetracyklín, no takový ty nějaký, já už se nepamatuju, penicilín. Běžná antibiotika na nachlazení. A krásná, to se vždycky hned jedlo. Hlavně dobrat to balení, hlavně to dobrat. No vidíš, a teď, promiň, že tě přerušuju. No já jsem tohle to všechno přestal. Můžu jenom toto vstoupit? No. Normálně se zjistilo, že neexistuje žádná studie na to, že se vlastně mají ty antibiotika dobrat. A za kolik dní? To mi neříkej. No. Sice je to už tak dávno, ale já jsem vždycky dobral. Chtěl jsi mít jistotu, ale že zabiješ všechny ty mikroby v sobě, ale... Chceš říct, že taková studie neexistuje opravdu? Nebo ne, ty o ní nevíš? No, ono se ukázalo, že neexistuje. Ta studie. Že se teda vlastně neví. To se taky říkalo, jako, že se to tak jako cítilo, myslelo, nebo... Tady, ano, kdyby to tak bylo, tak aspoň by ti doktoři dali na tu intuici, ale ono se vlastně neví, kde se to vzalo. To ty jsi ještě nebyl na světě, kdy já jsem bral antibiotika. Co ty víš o lécích, jaké my jsme měli? No ono v tom minulém století. A, tak to je logické, že to bylo v minulém století. Ale po válce, předpokládám někdy. Tak... Myslíš karibskou krizi? Tak tam... Každá ta doba sebou nese nějakou výzvu. No. Pálčilo se, velká výzva pro lidstvo. Pak se hodně umíralo na infekce, tak se lidé lekli a byli rádi, že objevili penicilín a že tím pádem a očkovací látky a tím pádem se bylo rádo, že lidé přestali umírat na akutní infekce. A samozřejmě vychytala se potom i ta traumatická část, takže lidé přestali umírat na zranění. No ale pak se to, teď se nám ukazuje, že se nám to začíná překlápět. Že to, co se v minulém století používalo na ty akutní nemoce, tak vlastně ten stejný přístup lékaři jedou furt dál. Že vlastně oni si myslí, že v den, kdy ti stanoví diabetes, tak ten den šel prostě po ulici a chytil z vás. Takže vlastně se používá stejný princip. Aha, tak máš nemoc, tak tady máš lék. Ale to se používá u akutních nemocí, protože chytneš nějakou infekci, dostaješ antibiotikum, zachráněný a čau, jdeš domů. Ale u těch chronických nemocí proto to nemůže fungovat, protože to je určitý proces, kdy ta vnitřní fyziologie se začíná vychylovat pod určitým tlakem a až to vychýlení dosáhne nějakého stupně, tak se začne projevovat, logicky to tělo se začne ozývat nějakýma symptomama. Takže nelze k tomu přistoupit stejným způsobem, že k tomu, že na to prostě dáš lék. Myslím, že loni, to bylo loni, ne, kdy ta Světová zdravotnická organizace vlastně vyslovila, nebo jsem četl nějaké prohlášení, že se to jeví jako jeden z největších problémů, vlastně rezistence proti antibiotikům, šikovné bakterie, protože bakterie, a to mě na nich jako zlobí, to chci říct, že nejsou jakoby staticky blbé, že člověk by čekal, že bakterie pochopí, že když jakoby já ji chci léčit, teda vyhnat z těla, tak má vypadnout. A nevím, proč bakterie si usmyslely, že tam budou chtít nějak udržet. A vůbec už nerozumím tomu, proč to jako bojují s našimi léky a snaží se je přechytračit. Víš, proč to je? Přijde mi to podlé od bakterie. To jsem ti chtěl říct. To je, já ti rozumím. A ono je to podlé, ale od člověka. Protože ty bakterie zásadně potřebujeme k životu. Počkej, ano. Co chceš to říct teďka? Že ty bakterie, které se snažíme těmi antibiotiky vyhnat z těla, že je potřebujeme? Je to takzvaný zapomenutý orgán. Jardo, ty bys chtěl vyoperovat tato nějaký slova orgán? Si pamatujme. Je to takzvaný zapomenutý orgán. To se musí opakovat, že je tak zapomenutý, že část publika této větě nerozumí. Je to takzvaný zapomenutý orgán. Dlouho se za zapomenutý orgán považovalo slepé střevo.
Já jsem z generace, kdy ty jsi ještě nebyl na světě, kdy mým spolužákům operovali jedno slepé střevo za druhým a já jsem čekal, kdy přijdu na řadu, protože to už bylo takový jako tom, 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 tom. Oni nám řekli, že to je z toho, že když jíme hroznový víno a že tam ty zrnička udělají něco a že to tam ucpe nějak a to se potom jenom uřízne, protože to slepé střevo je takový vlastně navíc, protože to tělo je trošku, co si budeme povídat, trošku blbý, trošku tupý a dělá příběžek. Si tam takový jako jalový nějaký konce. Přívěšky si tam dělá. Přívěšky, ozdoby. A dřív se taky nosili přívěšky. Tak, slepý střevo. Takže to jsme jenom připomněli tím zapomenutým orgánem. A vracíme se zpátky k bakteriím. Zapomenutý orgán ano. Našeho těla. A já ti k tomu řeknu, že to, ten přívěšek, tam vůbec není zbytečný, protože se zjistilo, ten zapomenutý orgán, jak bych dovysvětlil, je soubor našich všech bakterií v našem organismu. Je to zhruba 2 kilogramy. Mm-hmm. A ještě se k tomu dostaneme. Je to mnohem těžší než mozek. To je moje oblíbené téma. Já to miluju. Miluju tu představu, jak vlastně jsme probydleni těmi tvory, kteří nás ovlivňují mnohem víc, než jsme si mysleli. Ano. A já ještě dopovím. My jsme si mysleli, že my to řídíme. Ano. Já dopovím. Ty se vždycky tak rozvášní, že? No ne, protože mě to ohromně baví, když si to čtu. Já třeba jsem normálně na těch představeních hovořil o fekální transplantaci, kdy se tam dává to hovno od někoho jiného do tvýho těla a oni si mysleli vždycky ty diváci, že jsem si to vymyslel, nebo že si dělám nějakou legraci, no. Že něco takhle jako není možný a k tomu se musíme dostat přes tyhle. A k tomu se dostaneme. Samozřejmě. Ano. To bude něco. Já řeknu. To začalo nějakým fotbalem, ale už jsme tady. Fekální transplantace. Na to diváci přišli. Ale já jsem věděl, že se k tomu dostaneme. Tak hele, takže co jsi to chtěl to říct? Takže se zjistilo, že ten přívěšek, představ si, že on je rezervoár těch přátelských mikroorganismů, který my potřebujeme v době, kdy právě projdeme nějakým infekčním střevním onemocněním, oni se tam teda propláchnou, pak se propláchnou antibiotikama logicky, že jo? Takže to tam všechno se vymlátí. A on si to rekolonizuje, takzvaně, z toho přívěšku. Jardo, a v minulým století se myslelo, že to je tam navíc. Já vím. Takže se třeba operovalo střevo a to je tady nějaký slep. Tak to brali jako bonus. Já ti to říkám, my jsme to měli ve třídě. Každý druhý, možná, že i 2/3 spolužáků. Tak ono tenkrát samozřejmě se hodně často dělo, protože se tam začaly dít určité už procesy. Hnilobného charakteru. Útok na naše mikroby v tom minulém století hodně, samozřejmě právě díky těm antibiotikům a všemu tomuhle, takže očkování a tak dále. Takže vlastně tenkrát se hodně často dělo, že u těch adolescentů díky různým faktorům stresu a dalších stravy těch antibiotik, tak se hodně často samozřejmě zanítil. Tak to musel ven, to je jasný. Ale já jsem slyšel, že se dělo i to, že skutečně to byl takový jako bonus k i běžnějším operacím. Který nesouviseli s tím, že byl zanícen. To se tak nebralo. No, bralo právě. Já jsem teď asi spoučil. To se bralo, protože se to se tak nebralo. Tehdy nebyl čas řešit, kdo je kdo. A dobrýš, ty mikroby tam... No, a mandle samozřejmě. Ven. A to je další. No, mandle museli ven. Co by tam dělali mandle? Mandle je další úžasná chyba. Brána. Omyl mandle, omyl těla. Brána. Nesmysl. Úžasná brána, kde je to první vlastně takový obranný mechanismus, který tělo hlásí, že se něco začíná dít na bázi rovnováhy imunitního systému a právě těchto mikroorganismů v nás. Že máme obrovské společenství pestrý v ústech, to je první fáze. Pak samozřejmě jícen, žaludek, velice specifický. Jardo, jedna zajímavá věc, to tě možná bude bavit. Víš, že Helicobacter je jedna z nejstarších bakterií, která s náma žije úplně od prapočátku našeho vývoje lidského. A ostatní ne? Ostatní se postupně přidávali nějakým způsobem. Mm-hmm. A my jsme mu taky vyhlásili válku. Tomu našemu prvnímu, co tam s náma je od začátku. Na něm vadí co? On umí se naštvat a umí udělat vřet. Jenomže ten vřet, my, Jardo, víme, že je taky multifaktoriální. To taky není jenom o tom helikobakteru. Tam samozřejmě hraje spoustu dalších věcí roli. Stres, o tom se dneska hovoří, ale málo kdo ví, co to vlastně je a proč zlobí.
a tak dále. Takže ono to není nikdy právě otázka jedné věci, jednoho faktoru. A takhle tímhle způsobem medicína jde. Jeden cholesterol, jeden lék. Jedna cukrovka, jeden lék. Jeden vysoký tlak, jeden lék. Takže to takhle nefunguje. Tak je pořádek aspoň. Mají to hezky systematicky. Když nic jiného je pořádek a pojišťovna ví, jak hradit. Pusme druhý obrázek. To je ono, Jardo. To vypadá jako mozek ze zadu. Ano. Jardo, tím jsem chtěl ukázat. Vlevo vidíš tam ty lidi v těch... Tam močej. Ne, to ne. Pardon, já myslím, že to je pisoár. Jedná se tedy o onanii jiného typu. Ano. To jsem viděl v New Yorku, že je budka na onanii. No, to je jedno. A to je naše levá hemisféra. A ta je logická, systematická. Ta miluje evidence-based medicine. Ta potřebuje čísla, ta potřebuje diagnózu a na ní lék. A je to pravda? Mně nedávno nějaký odborník řekl, že tohle už je taky překonaný. Takhle, pro nějakou naši schematičnost je to dobré pochopit, jo, že existuje nějaká logická část a existuje nějaká kreativní, která dokáže si zachovat takový ten velký nadhled. Kde je tam? Je tam fotbal, vidím, dobrý. Je tam. Takže my jsme, Jardo, začali používat více tu logickou část a díky tomu my potřebujeme právě tady tu systematičnost, vědečnost, evidence-based přístup. Důkaz. Medicína založená na důkazech. Na základě opakovaného experimentu za stejných podmínek. Což celá logicky nejde. Nejde. Nikdy nemůžou být stejné podmínky, ale takhle vzniká důkaz. A proto není tam ta souhra v tomto přístupu. To znamená, lékař, pokud by chtěl někoho vylečit, potřebuje nutně obě ty hemisféry zapojit. Já jsem si vždycky kladl otázku jako dítě, když jsem se dozvěděl, že existuje levá hemisféra a pravá hemisféra, a byl jsem šokován informací, že levá hemisféra jakoby patří nějak pravé části těla a ta pravá k té levé části těla. A byl jsem šokován informací, že každá ta hemisféra si vede vlastně svou. Že jsou takový jako docela odlišný a že si víceméně, jak si každý z nás v sobě má dva takové světy. Vlastně dva úplně, řekněme, jakoby lidi nebo dvě bytosti. Tak mě pořád pronásledovala otázka, kdo to řídí celý. Kdo to jako... Kde je tam ten šéf? Kde je ten šéf? Ten šéf? Ten šém? To budou ti mikroby. Pan doktor Jan Vojáček na jedné naší společné besedě v Rožnově pod Radhoštěm oslovil publikum velmi zvláštním způsobem, mně se to hodně zalíbilo, on řekl, vy si asi myslíte, že jste lidi. Lidé jako samozřejmě přikývli a on řekl, nejste. Jste mikroby. Řekl do očí lidem, samozřejmě v Rožnově. Troufneš si to říct v Praze? A máš tu kolegy ze svého pracoviště, troufneš si jim tohleto říct? Do toho, o čem si oni myslí, že jsou oči? Že to je ohromně právě napínavý téma, že? Ano, obávám se, že vám budu muset oznámit stejnou informaci. Protože když bych teď vás všechny rozsekal, co bych nerad, a poslal bych vás na analýzu DNA, tak by 99% tohoto materiálu v tomto sále bylo mikrobiální. 99% tohoto sálu je mikrobiální. 99%? Protože staří Májové používali jako nejvyšší číslo 9. Takže já bych to s tou válkou proti ním nepřeháněl. Hele, a to 1% zbylý je co teda? To je to naše lidské DNA, který skutečně v těch buňkách našich lidských máme a potřebujeme nutně jako matrici. A to není mikrobiální? Ne. Jako matrici k tomu, aby jsme si vytvářeli ty naše stavební prvky a všechno. Mm-hmm. A to je další mýtus, že my si myslíme, že geny ovládají naše zdraví. Já si to nemyslím. To je dobře. Ne, nemyslím. Já jsem s doktorem Pačesem Václavem před mnoha lety už hovořil a on mě velmi potěšil, protože byl velmi otevřený v této věci.
A právě jsme se bavili o tom, že ty geny jako takový jsou jenom součást té souhry, ano. O které se toho vlastně pořád neví úplně dost. Tam se mi líbí ta hláška, protože to vychází z principu takzvané epigenetiky, epi. Tu miluju. Ano, epi znamená nad, to znamená faktory, které ovlivňují geny. Znamená to faktory, které geny zapínají a vypínají, protože dáme kvízovou otázku. Kolik si myslíte, že v současné době, tady jak sedíte, máte zapnutých genů z těch všech, co máte lidských? Kolik procent? Kdo si nezapnul gen? Kolik procent máte v současné době aktivních genů, které se používají k tomu, abyste fungovali a vypadali tak, jak vypadáte a mohli vlastně žít? Má někdo návrh nějaký? 30? 30? 10? 5? 1? Paní hodně skromná? Ne, ale každý mluví o sobě, to je jasné. Já to... Musíte si uvědomit, že teďka každý o tak o sobě trošku jako sdělujete. Kolik je to, řekni? Je to 5%. 5%. 5%. Ale to je pořád těch magických 5%. Ano. Takže... Temná hmota, hmota, projevená hmota. 95% genů je off, vyplých. Magických 5%. Vyplých? Pořád. A tam se mi líbila právě jedna hláška, že geny nerozhodují o vašem zdraví, geny nabíjí zbraň a prostředí spouští spoušť. Ale to prostředí, to není jenom prostředí jako takové, je to i ten životní styl, to znamená role emocí, psyché, stresu, stavu právě mikrobiálního prostředí, stravy, to znamená všeho, co působí vlastně na ten náš systém. V současné době, teď, co se mě snažíš vnímat, tak na tebe působí miliardy bitů informací. A ten organismus neustále to vyhodnocuje, neustále, například to je taky tvoje oblíbené téma, amygdala. Amygdala? Je, když jsem se o ní poprvé dočetl před lety, tak mě to uchvátilo. Protože jsem tam viděl určité vysvětlení pro činnost starých mnichů. Řekni amygdala, aby věděli diváci, co to vlastně... No já, svými slovy to řekl. Já bych to řekl pouze laicky. Však jo. Pro mě amygdala je jakýsi autopilot, který v momentě, kdy šedá kůra mozková nestíhá řešit problém, například při autonehodě, kdy nastává složitá situace, kdy se řítím s autem a teď bych mohl přejet nějakou paní nebo trefím protijedoucí auto a v tu chvíli se jaksi zkratuje šedá kůra, neboť nestačí rychle vymyslet ta řešení, tak ku podivu, a to mě nadchlo, je tam někde jakýsi autopilot amygdala, která dokáže vyřadit šedou kůru mozkovou z aktivity a převezme to řízení, tím pádem se člověk ocitne v jiném pocitu času. Takže většinou těm lidem, kteří to zažijí, se zpomalí čas, jakoby vidění se zostří, oni najednou vyřeší tu situaci s tím autem, těsně kolem báby projedou, minou protijedoucí auto a skočí přes příkop do pole. Nebo se to děje sportovcům při vynikajících sportovních výkonech, v takových těch, kdy... Protože to je dneska, že jo, ideál. Pořád vlastně ti trenéři, tenisoví všichni, dospívají k tomu, že nejlepší je, když ten dotyčný vlastně vyřadí to myšlení, to přemýšlení a nechá jakoby jednat už jenom celý ten aparát. Jo. Tak jako když, má nevím, Bára Špotáková přehodila Aba Kuguninovou tehdy na té olympiádě 21. srpna, což je zítra, bude výročí. A ona byla naštvaná, že Ruska vede nad ní, že jo, zrovna 21. srpna. A při posledním pokusu se rozběhla a hodila ten oštěp a vy jste mohli na jejím výrazu v obličeji vidět, že ona to pozoruje s úžasem, co se jako stalo. Ano. Že to neudělala ona, že jenom úžasla a i to tak popisovala. A to jsou ty momenty, kdy dejme tomu tento autopilot, a já jsem chtěl říct ty mnichy, kteří potom po tmě, v té tmě, rozetnou mečem to hozené jablko, což jakoby nejde, že jo. Ano. Ale třeba, myslím, že Messi to dělal, nebo Ronaldo, ten dělal podobný pokus, to je moc hezký. No člověče, ty jsi fotbalista, představ si, oni s ním udělali to, že ho dali do nějaký haly a na něj centrovali lidi míče, přihrávky a oni mu vždycky zhasli. A on ten míč kopal po paměti v úplný tmě a on to vždycky kopnul. No, říkali, že má neuvěřitelný tuhle tu schopnost, ale nevím, který z nich to přesně je, takže každý si toho svýho jako představte, že ten to zrovna umí. Ale dělal se takhle bizarní pokus se sportovcem. To je zajímavý. A no. tam
Tam právě... A tam si myslím, že pracuje ta amygdala. Přesně, přesně. Amygdala 4x za sekundu vyhodnocuje nebezpečí, to znamená, když by tady skutečně něco letělo, tak ona si to sama vyhodnotí a za, vlastně, jak to popisoval, vypne tu širou kůru a zareaguje tak, jak má ten organismus, aby se tomu nebezpečí vyhnul. Takže tím chci říct, že na, to, na ten náš systém neustále působí obrovské množství informací a ta amygdala má akorát jedno, jakoby zase svoji negativní stránku v tom, jestli se to dá tak na slabinu. Slabinu, že ona zároveň je součástí limbického systému mozku, což je emoční mozek. Hmm. To znamená, že v okamžiku, kdy zažijete nějaké trauma, aniž byste si toho třeba byli vědomi, což je nějaká událost spojená se silným emočním zážitkem, tak ona si to nahraje a potom v podobných situacích vyvolá vlastně v tom organismu tvorbu z takzvaných stresových molekul emocí. A ten organismus potom neustále vykazuje nějakou stresovou reakci. A neví proč. A neví proč. Ale ta šedá kůra neví proč. A ten organismus potom tím v průběhu času bude trpět. Dost často je to patrno právě v různých mezilidských vztazích, protože vlastně ona ta amygdala neustále vlastně říká tomu člověku, že je traumatizován a ten člověk si stejně tak tu traumatizaci potom zažívá v tom životě. Takže... Náš systém je obrovský dokonalý biologický stroj, který je pod neustálým tlakem informací a skutečně tam není žádný statický děj. To nemůže být. To nejde. To nejde. Hele, a je ta amygdala spojená taky s tím způsobem vnímání, kdy jakoby se dělají takový ty pokusy, že se lidem pouští to podprahový, jo? Že pustíš film, tam běží ty okýnka, nějaký počet okýnek a mezi to se třeba dá obrázek pavouka nebo hada, ale o koho nevidí, nebo vědomně ten člověk nevidí a přesto se leká, nebo přesto se tam něčeho bojí. To je spojeno, to je ono? To je spojeno. Ale nějakým způsobem spolupracuje s tím vlastně, to znamená, že my máme v sobě vnímání, o kterým nevíme. To je 99,9%, protože jenom 1% je tvořeno vědomou myslí. Necelé 1%, 0,1% je tvořeno vědomou myslí. Takže co, o čem chceme dělat důkazy? Zbytek je podvědomí a... To absolutně nemáme mnohokrát tušení, co se tam vlastně odehrává, protože to podvědomí vlastně se nastavuje převážně prvních 6 let života. Takže tam záleží nejvíce na vztazích k našim rodičům a jejich navzájem, protože tam se utváří vlastně budoucí vztah k sobě samému na více úrovních, hlavně ke svému vnitřnímu já jako dítěti, muži a ženě. Takže je to věc, která je velice důležitá, protože já třeba většina mých klientů tvoří straumatizované osobnosti s nízkou sebehodnotou. Až potom se to somatizuje na fyziologickou úroveň, kterou já pomocí těch nejrůznějších testů zjišťuji. To znamená, já samozřejmě potřebuju se dozvědět, co se děje v tom těle, co se tam opravdu děje. Jak ta fyziologie se narušila. Takže po celém světě máme laboratoře, se kterými spolupracujeme a různé přístroje měřící, které nám dají informaci o tom, jak se ta fyziologie začala chovat nefyziologicky. A to jsou nějaký jiný přístroje, než jsou běžně v nemocnici? Tam pořád taky tě přece měří nějakými přístroji, nebo ne, nebo už se to nedělá? Tam se samozřejmě taky měří, jsou různé zobrazovací a další vyšetření, ale tam se nejde do té podstaty té komplexnosti. Toho, celý slon, co se tam skutečně potom děje. Někdo to musí pak složit dohromady a to už nikdo tam nesloží. Takže tím pádem já považuji nízkou sebehodnotu a sebelásku, když to tak řeknu, jako faktor číslo 1 vzniku onemocnění lidí dnes. Souhlasím. A k tomu v čase... Z mý praxe, když jsem třeba ještě učil, když jsem měl možnost potkávat takzvané žáky, lidi, kteří jakoby jsou žáci, a já jsem tam byl jako teda učitel nějaký, tak samozřejmě se ukazovalo, že tohle je klíčový. Ten vztah k sobě, to, jakým způsobem člověk sám se sebou zachází, jak je ochoten třeba být na sebe hrubej, nebo si nadávat, nebo se poškozovat větama. Jo? Jak vlastně si třeba nedovolí se spontánně projevit, protože jakmile to udělá, tak se lekne a okamžitě se omlouvá, že jako to už se příště nestane, něco takového, protože má dojem, že ztratil tu kontrolu, kterou si vlastně pracně vypěstoval. Tam bude ten problém, že místo toho vědomí je tam spíš ta kontrola. Protože to sebevědomí, jestli to tak chápu, je něco, kdy ty nějakým způsobem v určitém stavu bdělosti jsi schopen jistým způsobem reflektovat i to nezjevné vlastně, i to velmi obtížně viditelné. Ale v momentě, kdy se uchyluješ do toho strachu, do těch obav,
tak vytváříš určitý systémy kontrol. Ono se to projevuje vždycky, já mám takový to, ty izolace mám rád, víš? Tepelná izolace, hydroizolace, že se vlastně tvoří, považuje se to za něco kladného. Mluví se o těch izolacích, že jako tam ještě nemáte izolaci udělanou, no tak to je hrozný. Bez izolace nemůžete žít. A vlastně my si tvoříme takový ideální jakýsi prostor v té izolaci, prapodivné. A jak to ten Khalil Gibran řekl, vaše domy jsou výrazem vašeho strachu. Že? Je to ta kontrola toho svého prostoru, čtyři zdi, nějaký okna a zamčený dveře, závora, druhý klíč, druhý zámek, pojišťovací zařízení, kamery pro jistotu, kdyby náhodou se tam někdo procházal. Je to vlastně ono, že jo? A když ten vztah k sobě mám jaksi poškozený, tak začnu vytvářet tyhle ty systémy kontroly. Ano, a to dneska už je zase prokázáno vědou, která se nazývá psychoneuroendokrinoimunologie. Je to složitý název. To nevadí. To složitý název, ale odpovídá tomu, že naše emoce... Psychoimunoendokrino... Psychoneuro, to neuro. Znamená, první fáze je, že naše toto vnitřní rozpoložení a tím pádem emoce, které si tvoříme v těch mezilidských vztazích, jsou buď kladné nebo záporné. Když jsou záporné, negativně ovlivňují další systémy, což je náš nervový systém, který všechno tam řídí, náš hormonální systém, který je taky takový messenger systém, který posílá tu poštu a říká, co má dělat. A posledně je imunita. A imunita rozhoduje si o tom, jestli jsme zdraví nebo ne. To znamená, že dneska všechny nemoce jsou poruchou imunitního systému a hormonálního systému. Nenajde se civilizační nemoc, kde by to tak nebylo. Tím pádem je to porucha metabolismu a tak dále. No a na začátku toho je ta psychoneurologie, to znamená, že ty emoce ovlivňují tento vnitřní stav. A k tomu se dneska přihodí ty faktory prostředí, což je to, čím jsme krmení. To jsou další informace. Takže my se krmíme negativníma informacema z mozku z důsledku té nízké sebehodnoty a špatného vztahu k sobě. A pak to krmíme negativníma informacema ve stravě, protože většina lidí jí průmyslově zpracované výrobky, kde ta informace je absolutně destruktivní pro ten organismus. A pak tohle došlehneme lékem, který nemůže mít nic jiného, než v průběhu času zase negativní informaci, protože to je chemická sloučenina, izolovaná člověkem, sice původně třeba z rostliny, ale ta rostlina ví, proč je rostlinou a proč tam má těch složek tisíc a ne jednu, která se vezme, aby se mohla patentovat a tím pádem prodat. Tak, tolik na úvod. Já jsem se uvědomil, jak tady tak mluvíme a jak jsem zavnímal u některých z vás tu potřebu jít na záchod. Tak my neděláme přestávku. Je zvykem tady při dušiká, že přestávku si dělá každý sám, tak jak potřebuje. Prostě si odskočí, přijde, odejde. My pokračujeme stále dál, pokud sami také si neodskočíme a neodejdeme během toho povídání. A většinou končíváme někdy okolo 10. hodiny, okolo 22. Tak, abyste to věděli. Tuhle tu informaci jsem zapomněl říct na začátku těm, kteří to nevědí. Tak, má někdo nějakou otázku, protože dneska jsme si říkali, že si budeme, mě totiž baví s Honzou si povídat. A mě to tak baví, že jsem si uvědomil, že trošku vám znemožňuju se ptát, možná na něco, co by vás zajímalo, a třeba se ptám na něco, co vás nezajímá. Tak je tu někdo, ano, tam mává ruka úplně vzadu, vidím. Já jsem teďka ruku vzadu oslovil, tak ještě pak oslovím ruku vepředu. Řekněte, vzadu. Já mám dotaz na ty lidi, co se jako... nevím, jestli sami sebe neváží, nebo nemají to správné sebevědomí, tak jestli spíš nemůžou poškozovat taky své okolí. Takhle, to je složitá otázka, protože kdokoliv samozřejmě je ve vztahu s někým, kdo má tuhle nízkou sebehodnotu, tak určitě pro to okolí je to výrazná zátěž. Ale i to okolí, samozřejmě pro to okolí je to nějaká informace, zase o nich samotných. Takže vždycky tam je ta vazba dvojí, to znamená, že teďka skutečně nechci říct, že to je vždycky otázka jenom nás samotných, protože asi každý, kdo žije v nějakým vztahu s někým, kdo se sebe poškozuje a má problémy v typu úzkosti, depresí a tak dál, tak asi je to velice obtížné. Samozřejmě s takovýmhle člověkem v tom soužití být a pomoct mu třeba nějak z toho. Ale takže je to složité, ale ten člověk, kdo žije s takovýmhle člověkem v nějakém vztahu, jakémkoliv, ať rodičovském nebo partnerském, tak musí pohlednout i na to, proč
vlastně se do takového vztahu dostal a co on může udělat pro to, aby se ten druhý člověk někam dál posunul. Což já si myslím, že může udělat vždycky to, že sám pracuje na sobě. Jo, vy nemůžete nikdy vlastně žádným způsobem ovlivnit cestu toho druhého, pokud on sám nechce. Nevyžádaná pomoc je něco, co je vlastně není to pomocí. Takže nevím, jestli vám na to odpovídám. Možná jenom připomeňme na vaši otázku, taky existuje taková odpověď, lepší jeden napravený hříšník než 10 spravedlivých. Tam je vždycky zajímavý si vlastně vysvětlit sám pro sebe proč. Jeden napravený hříšník, lepší než 10 spravedlivých. Někdy spravedliví považují toho hříšníka za špatného. A ještě navíc jim umožňuje se cítit dobře. Ale ten napravený hříšník, protože to slovo hřích neznamená vinu nebo provinění. To slovo původně znamená nepřesně mířit. Netrefit přesně. Být trochu mimo. A když je ten člověk trochu mimo, tak to, co my můžeme dělat, je umožňovat mu vrátit se do toho společného prostoru. A společný prostor nemůžeme vytvořit jinak, než tím, že sami tvoříme tu harmonii. Nepomůže nám někoho obvinit nebo se na něj zlobit. Nebo ho jako chtít potrestat třeba za to, že něco dělá. Ale i ho zachránit častokrát nelze. Ano, to prostě je v pořádku. Častokrát, bohužel, samozřejmě u těch nejbližších je to nejtěžší, ale já tam vždycky říkám, že ano, je to nejtěžší, ale pokud nedáte tomu druhému důvěru, že to je jeho cesta, tak ho vlastně připravujete možná i o to, aby se někam dál sám posunul. Protože skutečně jedinýho, koho můžete ovlivnit, jste vy sami, nikoho jiného. Je to pro vás odpověď? Někdo? Já jsem se chtěla zeptat, jste říkal jednou, že emoce se dědí. Takže jako je to, mě bylo rozumět, že když babička, třeba vnuče nějak jako dítě, tak potom to přechází na dceru a na další dceru a tak. No, emoce a tluče dítě. Úplně jakoby... To ne, rozumím, ale že jste spojila takový zvláštní dvě věci. To jsem chtěla říct extrém, no. Jo, jo. A to. Zjistilo se, že skutečně se dědí emoce a emoční vzorce. Bylo to zjištěno po válce, co se vlastně dělo s těmi následnými generacemi. Takže skutečně, jak se dědí geny, takže vy všichni jste souborem vašich rodových linií, až se to sešlo u vás, tak stejně tak se dědí nějaké vaše, vlastně, řekněme, emoční vzorce. Takže je to dáno tím, že skutečně, dokud lidé žijí v nevědomí, tak předají nevědomě tomu svýmu potomkovi ty svoje nevědomé vzorce a ten na nich většinou jede. Takže proto vlastně to vypadá někdy, že ty nemoce jsou genetické. Protože vy máte třeba nemoc pro štítnou žlázu v genech, protože to měla babička nebo matka, no ale zároveň si zdědíte stejné emoční vzorce a nastavení, takže si třeba najdete stejný typ partnera, který vám zrcadlí nějaké tyto vzorce a traumata a nízkou třeba sebehodnotu a máte stejný vzorec proto, že se nedokážete vyjádřit, že nedokážete se správně projevit, no což už jsou ty epigenetické faktory. Pak dost často i stejně třeba podobně jíte, protože samozřejmě nějakým způsobem, že jste sdíleli nějakou výchovu, co se týká vztahu k jídla. No a to se sejde dohromady a máte taky onemocnění štítné žlázy. A vy potom můžete udělat to, že se podíváte vlastně na ten svůj systém a na tyhle emoční vzorce a můžete s něma začít pracovat. A tím se vlastně dostáváme už k té prapodstatě toho, co my považujeme za léčení. A to je to, že uděláte nějakou vnitřní změnu, nějaký vnitřní posun v těch vzorcích, systému přesvědčení, stravování, a pohybu, to znamená pečování vůbec o to tělo jako takové. A tam naraz zjistíte, že se vyléčíte. Ale že se vyléčíte skutečně, ne za pomocí léku na štítnou žlázu. Protože to je přesně ten princip, že v tomhle bodě, když vy dostanete lék na štítnou žlázu, tak v tom bodě přijdete o tu možnost se skutečně vyléčit. Protože nedostanete informaci, že ta vaše nemoc nese sebou nějakou informaci, na které je potřeba pracovat.
to znamená strava a sebepoznání. Že lidé nedostanou možnost se vyléčit dneska. A proto teda jste založili to Centrum funkční medicíny, že proto, to by to jako mělo jít. Přestože je to hodně proti proudu, tak protože jsem se rozhodl si neubližovat a svým srdcem a mikrobama cítím, že to je správná věc. Já jsem jenom chtěl podotknout k tomu dědění těch emočních vzorců, že přeci jen bych ještě tam viděl jiný vysvětlení. Protože vždycky, když se použije ta formulace, že se něco jako dědí, tak ona působí tak jako zvláštně něčem jako mechanicky, nebo tak jakoby podivně strnule. Mm-hmm. A já mám dojem, že spousta věcí se spíš neustále udržuje v kolektivním povědomí a proto působí. Ne jo. Proto, že, jakoby, že by se to dědilo, že měl zážitek nějaký děda, praděda a já jsem to jako do sebe natáhl. Já si myslím, že tam je určitý způsob neustálého oživování filmama, knihama, článkama, které se píšou, určitým udržováním určitého negativního modu ve zkušenosti, v dějinách, připomínáním neustále nějakých nepříjemných epizod, neustálým zpřítomňováním vlastně v tom prostoru myšlenkovým těch traumat vlastně, které tady byly. A já si myslím, že to může mít úplně stejný vliv, jako teda představa, že se to nějak jakoby zdědilo, protože proč to říkám? Říkám to proto, protože přece víme, že v rodinách se rodí několik dětí a mnohdy ty děti jsou velmi odlišné a mnohdy ty děti z toho výchozího jakoby pole, který by mělo být teda nějaký podobný nebo stejný, vytvoří úplně jiný osud. Mm-hmm. Vytvoří někdo, co se tím posílí třeba tou těžkou situací, která já nevím, že mu zemřou rodiče třeba, že je sirotek. Mm-hmm. Tak někdo jako sirotek dovede vlastně vybudovat překvapivě silnou existenci s docela mocnou sebehodnotou a někdo naopak celý život bude vyprávět, že je sirotek a že to měl vždycky těžký a bude se v tom udržovat. To znamená, že tam hodně záleží na tom, co s tím děláme, s těma faktorama. A nejdůležitější z toho je si to prostě zvědomit. Jo, když, nejhorší je, když lidé jedou vlastně na tom autopilotu, jak ty jsi to taky dneska už použil, protože ten systém vlastně nám nedává moc velký prostor. Klidně, tady buďte, hleďte, jestli odcházíte jenom proto, že poplakává. Ne, tak, ne, to nevadí, ale no, to, jako to nás neruší. Já vám to přímo chci říct, že to je docela podstatný klidně zůstat, protože ona k tomu něco dává. Jo. A já mám celkem ověřený a vyzkoušený, když chodí lidi s dětma malinkejma, že malí děti neustále vnímají kompletně to, co se děje a neustále se vyjadřují určitým způsobem k tomu, co probíhá. A oni neustále doladějí frekvence, které chybí. Jo? A když to zvědomíte, tak okamžitě ta komunikace probíhá zcela zřetelně. Protože ona velmi dobře to vnímá, ale neumí to říct tak, abychom úplně rozuměli. To je pro ní trochu rozčilující. Protože jakoby nám to trvá dlouho, než nám to dojde, že ona se neustále vyjadřuje. Takže tady klidně, jestli jde o tohleto, tak tady klidně buďte. Já to spíš vnímám jakoby, jako doplnění celku. Vždycky, když se děti vyjadřujou a pokud rodiče s dětma zůstávají v sále, nepodlehnou takovému tomu prvnímu krátkému spojení, že jako, abychom nerušili, tak se pak děje to, že děti neobyčejně krásně se postupně integrují do toho prostoru a pak ty děti začnou vyzařovat ohromnou harmonii. A potom to má pro všechny velice ozdravný účinek. A no já vím, když to tak je. Ona vnímá velice přesně. To je strejda, co? Jedna z našich nevýhod záchvatu myšlení spočívá v tom, že si neuvědomujeme, že děti jsou plně vědomé bytosti. A že se domníváme, že jako to ještě nevědí a tak dále. Oni jsou plně vědomé. To, co trénujou, je způsob toho vyjadřování. Tam se to trénuje. Ale to vědomí toho a plný vnímání, právě kompletně ještě nezatíženě toho prostoru a zejména těch frekvencí, které v tom prostoru jsou, to je jejich doména. Jo, a spíš bychom se od nich měli učit, než je vykazovat z prostoru. Co? Když
špatně viděla, že jo? A jak se jmenuješ? Oriona. Jak? Orion. Ty jo. Orion? Orion. Tak pro tebe napsala nádhernou písničku Dáša Andertová-Voňková o Orionu. To si někdy poslechněte. No jo, Orion. To, protože to dítě, to, co září z něj a skrz něj, je ještě nezatížený vědomí. My si to na tomto můžeme krásně vidět. Když se díváte do očí dětí malinkatých, vidíte galaxii. Ještě tak do 2-3 let vidíte otevřený zářící pohled. Začnou chodit do školy, pohled vyhasne. To není, na to není potřeba žádný složitý důkaz, to můžete vidět. Já mám vnoučata 4, že jo, 2 děti. Není problém to sledovat. Jakým způsobem to původní záření, vyzařování, ta čistá nádhera toho posvátného stavu vědomí je chycena do myšlení, do úvah, do hodnocení, posuzování, vyhodnocování a ta původní jasná záře se zakaluje. Ta to má ještě skvělý, Orion. Jak říká Eckhart Tolle, do forem. Do forem. No. Do krabiček. Tak jo, kdo má otázku? Ano. Jak se to dá poznat, když má člověk jako nějakou nízkou sebehodnotu? Jaký jsou projevy? Nemyslím, že se musíme hnedka řezat. Nemoc. Nemoc. Nemoc a jakýkoliv diskomfort. Nízká sebehodnota se dřív nebo později vždycky projeví nějakou formou diskomfortu. Buď v problémech ve vztazích, nebo jakýmkoliv fyzickým aspektem a nemocí. Od únavy počínaje na začátku až po skutečnou nějakou diagnózu, samozřejmě v kombinaci. Jo, berme to tak, že skutečně to je vždycky kombinace nějakých predispozic, faktorů prostředí a potom toho životního stylu. Takže jeden z těch aspektů je skutečně ta nízká sebehodnota, se kterou se musí vždycky počítat u každé chronické nemoci. Není člověk, který by měl v sobě vysokou formu uvědomění a byl nemocný. To nejde. To nejde. Že ten člověk ví, co má jíst, ten člověk ví, kdy má cvičit, ten člověk ví, jak má pracovat, jak moc má pracovat, ten člověk ví, koho, s kým má být ve vztazích, který vztahy naopak opustí, protože jsou nefunkční pro něho. To znamená, že člověk s vysokou mírou uvědomění, sebeuvědomění a sebehodnoty nemůže být nemocný. To prostě není možné. Že ten náš biologický systém je tak dokonalý, že mu stačí jenom neházet klacky pod nohy. To je jediné, co mu stačí. A všichni, kdo onemocní, tak mu ty klacky pod nohy prostě hází tak dlouho, až on to prostě vzdá a začne se teda nějakým způsobem bránit, což ta obrana je, že to dá začít, že to začne dát vědět formou nějakých symptomů nebo diskomfortu, to můžeme nazvat na začátku. Nemusí to být hned nějaká vážná nemoc. Takže, ještě takhle. Ano? Mě zajímalo, jak vyplnou tu mysl, když člověk už v tom dojde, že jo, něco začíná dělat a teď pořád tam něco běhá a je to pořád ta myšlenka, ta mysl. Mysl nejde vypnout. No to nejde, ale co s tím teda dělat, když mu tam pořád něco běhá? To je první potřeba si uvědomit, že mysl nelze vypnout. Ani jogíni nedokážou, kromě těch, kteří se vypaří, vypnout mysl. No a kromě toho, jak mu tam dali ty přístroje, on to všechno zastavil v té vteřině. To je ten nějaký nejšťastnější člověk na světě, se o něm říká. Jediné, co se dá, je přesměrovat pozornost. To proto jsou dneska různé techniky jogové, meditační, relaxační, nebo prostě něco, kde zaměříte pozornost do těla, do přítomného okamžiku. Proto dneska lidé dost často dělají adrenalinový sporty, že? Protože v tu chvíli jsou v tom přítomném okamžiku tím nebezpečím a tím vším. Takže jediné, co se dá, trénovat přesměrování pozornosti do těla. Tím pádem věnujete energii právě organismu k tomu, aby se sebe obnovovalo a nevěnujete pozornost myšlení. A tím pádem se vlastně harmonizuje u všechny procesy v organismu. Takže jedině trénovat přesměrování pozornost do těla a dá se k tomu nejjednodušeji použít dech. Takže dechová cvičení. Pak je ještě taky možnost. Většinou nejde o to zastavit myšlení. Většinou jde o to nevěnovat pozornost
myšlenkám, které vás vyčerpávají, nebo unavujou, nebo vás udržujou v bludném kruhu, nebo vás nutějí začít generovat nějaký jakoby podrážděný emoce. Nejde o to zastavit, tu mysl, jde o to sledovat ty myšlenky, které vás vedou do harmonie, které vás udržují v harmonii, které vám zvědomňují to, kdo doopravdy jste ve skutečnosti. Takže nejde o to zastavit, bojovat s tím, ale jde o to nevěnovat zbytečně pozornost těm myšlenkám, u kterých předem cítíte, že vás budou vyčerpávat. Dá se to poznat podle toho, že většinu těch řetězců vyčerpávajících můžete předem identifikovat. Vy v podstatě víte, jaký budou myšlenkový kroky následovat. Když se třeba s někým hádáte, tak víceméně víte předem, jak to bude probíhat. To se dá tak jako napsat dopředu a pak to ty lidi realizujou, protože tam ti mikroby jsou nacvičeni. No ne, protože tam jde o to, ta věc je o tom, že vy v určitou část bytosti cítíte nějakým typem emoce. A když si vycvičíte tyhle ty svoje jakoby malilinkatý nějaký souputníky na podrážděnou emoci, na vztek, nebo na pláč, nebo na stísněnost, nebo na nějaký jakoby stěžování si, na reptání třeba, tak oni to potom chtějí, oni jsou tak naučení. Oni jsou naučení jíst tohleto. A v momentě, kdy vy se budete dostávat do klidu, oni vás budou nutit jim poskytnout to jídlo. To znamená uvést vás do nekomfortní situace, myšlenkový nějaký, minimálně myšlenkový. A tam jde o to, že to se prostě každodenně jakoby trénuje. Každý den pomalu, každý den se to sleduje a člověk se učí jakoby selektovat, jakoby rozlišovat ty myšlenky, které vás zamotávají, vyčerpávají, rozdražďují, rozčilují, jo? A pochopit, že musíte naučit vykrmit tu partu tou lahodou. Jo? A oni když je trochu vyhladovíte, tak oni na to přistoupí. Ale můžete krásně sledovat. Právě když třeba necháváte vyhladovět tenhle ten určitý tu část své bytosti, jak začíná být jako jak do... Já vždycky říkám, že mňouká jako kocour za oknem, že jo? Už to chci. Vždycky udeří to emoční tělo v momentě, kdy máte pocit, že jste v klidu. Tam najednou to přijde. Partner, někdo něco, ta věta, že jo? Která vás úplně... Co to bylo tohle? Jo, a tam jde o to, že když my na to skočíme, necháme tu pozornost jakoby naskočit a ona se chytne na ty vzorce myšlenkový a ty přivedou emoce sebou a motáme se potom v tom bludném kruhu takového trápení, tak je potřeba se naučit dát tam jako mezeru. To znamená nereagovat hned, ať se cokoliv děje, ať vám cokoliv řekne kdokoliv, i když vám proběhne hlavou něco, to je kravina tohle, tak to nenechat zjevit, počkat si prostě. A pak zvolit tu reakci, která vás neuvede do toho. To je spíše situace, když třeba člověk sám. No, teď to o tom já mluvím. Žádná interakce tam neprobíhá s nikým jiným. Jak to, že neprobíhá interakce? Myšlení neustále vás atakuje. Tisíce myšlenek vás neustále atakují. Jak sám? Co to je sám? Kde je někdo sám? Já jsem myslela, že tam jako neprobíhá interakce s jinou osobou. Ale to probíhá neustále v každým. To je ten problém, že právě člověk je sám a to už po někom přemýšlí. Probíhá interakce. Teď přece mozku je to úplně jedno. Mozku je úplně jedno, jestli to, co řešíte, je reálný nebo virtuální. Mozek to furt řeší stejně. Když spíte, když sníte v noci a běží vám vnitřní obrazy, tak je změřeno v laboratořích, že vaše tělo realizuje všechno to, co v tom snu vy jakoby projektujete. To tělo to realizuje, ne tou formou. Třeba když se perete ve snu, tak se nahrne krev do horních končetin třeba a zatínají se vám svaly v rukou. Když máte, že běžíte, tak se nahrne krev do dolních končetin a ty šlachy a svaly se zapínají. Na mě nepokračuj, kam se ti všude hrne krev. Můžete mít erekci. Je na to výborná, na to jsou laboratoře, já to miluju, ten člověk se jmenuje, ten Belgičan, jak se jmenuje, jak má tu knihu Lucidní snění. Jo, ten tady. No, výborná knížka. A ten má laboratoř, kde takhle lidi prostě zkoumá a porovnává to s jejich sny. A to je krásný. Takže to je úplně jedno, jestli jste jakoby sama nebo nesama, nebo jak si to představujete. Podstatný je, jakým způsobem vedete myšlenky a dovolíte, aby oni vedli vás. A tam je ještě zajímavé, že se zjistilo,
že máme nějakých, já nevím, 70 tisíc myšlenek za den. A 95% je každý den stejných. Samozřejmě. A tam vlastně je zajímavé z pohledu svého nějakého seberozvoje zjistit, co těch 95% je, o čem je. Je to o práci, je to o partnerství, je to o rodině, o čem to je. A to vypovídá vlastně o tom podvědomí a o těch vzorcích, který máš v sobě. Ano. My se známe. Takže to jsem tykal. Ale takže tam je to myšlení, kde lze využít k tomu, abys identifikovala, o čem ty tvoje myšlenkové pochody jsou, zjistit, o čem se ti to tam furt motá, protože na tom potom můžeš zapracovat. Třeba je to o tom, že jsi nespokojená v práci. Že to vlastně to, co děláš, děláš kvůli hlavě a ne kvůli srdci. Ano. Protože v okamžiku, kdy budeš dělat něco, co je tvojí vášní, co naplňuje tvoje srdce, tak pak už se tam tenhle kolovrátek dít nebude. Jo, takže je potřeba jenom identifikovat, o čem ty myšlenkové cykly jsou a začít je rozmotávat. Takže stačí to jenom pozorovat a ten prostor, to je právě třeba, co ti dá dech v tu chvíli. Jo, že když se třeba tě to chce do něčeho chytit, tak si to prodýchneš a identifikuješ, o čem to teda vlastně je, co ti to chce furt říct, těch 95%. Že těch 95% rozhoduje o tom, kdo jsi. Hmm. Ten autor se jmenuje Laberge. Laberge. Chci říct, že o tom všem je krásná knížka, teď Joe Dispenza, Vy jste placebo. O tom všem mluví tam. Jasně. Placebo, to je taky krásný téma. Je skoro jako placenta. Skoro tak hezký. Placebo normálně mě fascinoval výrok ředitele. Myslím, že byl to ředitel Evidence Based Medicine institutu, který řekl, že si stejně myslíš nakonec, že se zjistí, že účinek všech léků je placebo vlastně. No, to je jasný. Jo, že tam vlastně se zjistilo, že on se zase nahrává, že? A to se zjistilo. Že prostě Ibalgin v Česku není úplně stejný, jak Ibalgin v Německu. To není možný. Tohle jsou poplašní zprávy. Takhle, máme lepší, doufám. Rozhodně, protože tam je méně účinné látky. Ale to zase... To si zase Němci něco vydupali. To vidím, jak to bude někdo rozebírat. Ale vlastně princip je ten, že se udělala se velká kampaň kolem toho, co umí i Belgie. Teď jmenuju, ale pardon. A v okamžiku, kdy člověk si ho vezme... A to snad zná každý to. A vkládá do úst, tak aktivuje vlastně efekt toho placebo. To znamená, on věří tomu, že mu pomůže. Což se zjistilo, že 30 až 70%, já si stejně myslím, že to je prostě 99%. O tom je krásná kniha Mysli mocný lékař. No, to určitě bude stát za to. Ne, fakt. Protože to, tak to je. No, je to tak. No, ono je potřeba si uvědomit, když se tohleto, o tomhleto mluví, že právě to je ten důvod, proč tvoříme realitu tak, jak ji tvoříme. Že my jsme byli zavedeni do velmi zvláštního, já tomu říkám okupace, že vlastně bytost je okupována. Ta šťastná, zdravá, živoucí existence je okupována zvláštním systémem myšlení, který se jako postavil nad tu bytost. A podařilo se vsugerovat tomu božství, že vlastně jako by je to takový docela neschopný. A že potřebuje tu pomoc od někoho, kdo to ví, jak to je. A díky tomu, že my postupně se vzdáváme své kompetence, svojí síly, svojí osobní moci, jsme od ní odváděni od dětství pomocí velice propracovaných systémů vzdělávacích a výchovných, tak se stáváme nemocnými, protože nemáme tu moc. A jsme dokonce na to zvyklí. Mě vyprávěl Mislav Zelený, hele, když byl u Indiánů, že se mu blokla plotínka v páteři. A on jim pomáhal s banánovými trsama, nosil tam banánový trsy a už měl od mládí nějak tu plotínku poškozenou, on byl sportovec, takže není divu, byl mistr republiky v judu. A
měl to nějaký tam poškozený a jak pomáhal nosit ty trsy banánů, tak se mu ta plotínka nějak vyhřezla a úplně ho to ochromilo. A on zůstal ležet v té své chatrči, protože on byl adoptován těmi Indiány jako člen kmene, takže on tam bydlel s nima. A nemohl se hnout. A tak se tak jako podivně tam zmítal na té podlaze a ke svému úžasu zjistil, že Indiáni to ignorují. Oni vůbec na to nereagovali. Chovali se prostě jako normálně, Indiánka mu tam dala misku s jídlem, ty 2 metry od něj, on se tam plazil jako pídělka, se plazil k té misce, Indiáni hovořili a překračovali ho během toho hovoru. On si říkal, to není možný, co ty lidi, oni snad nevidějí, že já jsem úplně zoufalý. A takhle to trvalo 3 dny. Tři dny to trvalo, než to tam se naskočilo a mohl fungovat. A on to vyprávěl a říkal, že si uvědomil, že ti Indiáni mu ohromně pomohli tím, že ho brali jako zdravýho, že oni vůbec jakoby, oni vůbec nezesilovali ten jako dojem té nějaký nemoci nebo té chyby. A tam si člověk uvědomí, jak my to máme úplně obráceně, že jo. Přesně my se soustředíme na tu nemoc, na ten problém a v každé rodině někdo, no neřekněte, že nemáte někoho někde, prosím vás, tam rakovina aspoň v každé rodině musí být dneska, to už je slušností taková rodina. Tak snad bez rakoviny už nikdo není. Cukrovka jistě bude, tlak, vysoký tlak, že by někdo neměl v rodině, někdo, to bych se tedy divil. Doufám, že, a máte doma ty přístroje, měříte si tlak pořád, sedíte tam u toho, výborně, správně, to je ideální. A teď my jedeme v tomhletom modelu, toho sebe ujišťujeme, co ti předepsali. Mě dali tohleto, prosím tě, tak to mě můj doktor zakázal, že mi to zničí ledviny. Tak já nevím, tak já půjdu asi k jinému. A teď se vlastně celý to, a taky ty reklamy, co? Když si něco pustíte, nebo nějaký časopis otevřete, co tam bude? Něco proti kýchnutí, nebo když se někdo pomočí, aby se nepomočil, nebo jak tu erekci dobře vzepřít, jako i když už to vůbec teda nejde, ale ještě to, prostě, já to ze sebe dostanu. Pomocí dobrého přípravku samozřejmě, protože jinak, že by to nějak samo, to už ne. A vlastně jedeme v tomhletom jakoby technologicko zvláštním, jaksi podpůrném světě. A na to jsme si zvykli. A přestalo nám to připadat podezřelý. Ano. A to jsem jenom tak chtěl na okraj. Já tomu říkám, že v každé době je nějaký náboženství. No. A medicína se stala náboženstvím. Protože tak mluví se tam latinsky. To ano. To není náhoda. Lidé... Skládá se přísaha. Náboženství ve mnoha směrech pracuje s lidským strachem a ovládáním. Protože říká, Bůh je venku a ty teď se k němu budeš modlit. Jinak... Mluvíš-li jazykem, kterému nikdo nerozumí, musíš být chytřejší než ostatní. A to samé se dneska děje na poli medicíny, protože ten člověk přichází k tomu lékaři, jako k tomu bohovi, jako do kostela pro ten odpustek za ty svoje hříchy. A ty hříchy jsou na úrovni životního stylu, jsou na úrovni neřešení svých sebehodnot, sebepoznání. Netrefit přesně. A říct a odevzdat, jak ty říkáš, pane doktore, vylečte mě. Něco se mnou udělejte. Ano, pane Bože, vyleč pomoz mě. Pomoz mi. Jo, to prostě takhle nefunguje, protože my sami jsme tím Bohem. A my se buď o ten svůj chrám staráme, anebo ne. A tak to je. A když pustíme obrázek, tak tohle je náboženství dneška. Od doby, kdy jsem se já narodil, se zdvojnásobil počet obézních. Tohle jsou případy vzrůstající cukrovky, což dneska ten metabolický syndrom a cukrovka je považována za vlastně před stav dalších všech ostatních nemocí, všech, včetně onkologie. Tady lidé, všichni tihle lidé odezdávají tu svoji moc, jak ty říkáš, do rukou reklamy, lékařů a potravinářského průmyslu a tak dále. Protože tihle lidé a ten trend je neustále zrůstající, bohužel i u dětí, protože my to bohužel projektujeme čím dál víc i na děti, tak ten lze zastavit druhý den. Jenom tím, kdyby lidé tu zodpovědnost vzali zpátky do vlastních rukou. A teď jenom si prozkoumejte třeba sami v sobě, kolik myšlenkových programů teď protestuje, nebo jakoby, kolik je tam takových těch ale, jo, no dobře, to se to mluví tady tomu ale, blablabla. A jenom kolik toho tam běhá v tu chvíli v hlavě. To je vždycky zajímavý prosledovat, jak to okamžitě tam
rozjíždí ty různé jako proti argumenty, ty oběti a to, že to hezky se to mluví, ale kdyby vy jste taky, tak počkejte, až vy budete. Tam prostě s každým to někde rezonuje, že jo? Něco z toho, co se tady povídáme, a to je velice důležitý říct, že na každý z vás si může něco odníst tady z toho našeho povídání, protože ta síla té rezonance s těma informacema je obrovská a informuje vás o tom, na co zaměřit právě pozornost, protože ta rezonance, to jsou mimo jiné i ty mikroby, protože a jsou to i ty neuropeptidy z toho emočního mozku, je to ten pocit. A ten pocit, než naskočí ta hlava, no ale já to mám moc. Abych tu cukrovku mít nemusel, ale já to mám moc a to sladký si dát musím. Protože nemám energii. Jsem vyčerpaný, mám rodinu, práci a tak dále. Takže, ale stejně to tam s těma lidma někde to tam s váma rezonuje a každý z vás si může z toho něco vzít, co vám může do života pomoct. Protože já jsem přesvědčený o tom, že díky té inteligenci toho těla stačí extrémně málo k tomu, aby lidé byli prostě zdravější a šťastnější. Vaši mikroby nás slyší. Můžu být ještě dotaz jeden? Ano, jistě. Já bych chtěl vás, jaký typ myšlenek vyselektovat, když se člověk potřebuje uklidnit, aby usnul? Když potřebujete usnout, nejjednodušší je začít spát. To se mi nedaří. Čili kudy na to? Který typ myšlenek, na který se brnout? Já myslím, že nejlepší je, existuje na to, ale to byste se musela obrátit na Feng Yinsong Vojtovou. Na to existuje tón. Číňani mají, zpívají různé zpěvy a mají ke každému orgánu v těle určitý typ tónu. A právě vím o případu paní, která 10 let nemohla usnout, brala nějaké léky na to a Feng Yin mi říkala, ale tak to je zbytečné, na to stačí tón. A tak ta paní šla za Feng Yin a Feng Yin ji naučila ten tón a světe div se paní zaspívala ten tón a usnula. A kde najdu to paní? Feng Yin Song Vojtová, no když tak já vám potom řeknu na ní telefon, jestli chcete. Výborně, děkuji. Jo. A zaspíváte to, no je to. Pojď si lámat hlavu myšlenkami. Ano, přesně. To jsem chtěla slyšet. Dobrý masáž nohou. Prosím? Že pomáhá i masáž nohou od partnera. Masáž nohou od partnera. Já se k tomu hlášem. Dáte si do toho? Zkuste to, možná při tom usnete. Nádherně. Aby se to nezměnilo v takovou nějakou poradnu teďka. Byste nám vyzval k otázku. No jasně, ne, jo, dejte se na cokoliv. Ano. Mě by zajímal ten případ, kdy, jestli to je ta amygdala, nebo co to je, vlastně ten takový nějaký soubor síly, kterou člověk vyvine, když se děje něco opravdu životu nebezpečného, nejlépe třeba jejich dítěti, to funguje jako opravdu silně. A člověk je schopný vyvinout nadlidskou sílu, a aniž by byl olympijským přeborníkem nebo i ani zdatným sportovcem. Zkrátka dobře, odkud tu sílu vezme? Můžu, Jardo? Pak. Prosím, můžu? Odpověď? Ne, nezlob se. Dobře. A radši jo. To byl kámoš, víš, z Ruska. My tu sílu totiž máme pořád v sobě. To jsem chtěla slyšet. Já nevím, jestli je tady v sále teďka moje žena, ona asi někde nahoře něco řeší. A moje žena je malinká. A v prvních letech manželství ona projevovala takovou zvláštní aktivitu, že já jsem prostě přišel domů a tam byly přemístěny skříně. Ale to byly těžké skříně. A já jsem vždycky ženu podrobil tomu rozhovoru, řekl jsem, kdo tu byl? A ona řekla, nikdo.
Já jsem řekl, no ale já vidím, že tahle skříň je tady. A ona, to jsem tam udala já. A já jsem říkal, takže ty si vyklidila celou skříň, to si vyklidila, pak si tady sunula. Ne, já jsem ji posunula takhle plnou. A já jsem jí říkal, a jak? Jak si posunula tu, protože já jsem s ní nemohl hnout tou skříň. A moje žena si takhle stoupla k té skříně a říkala, já jsem se takhle opřela a takhle opřela. To je jedna věc. Ani nešlo o nějaký nebezpečí. Šlo pouze o ten záměr. A já jsem potom měl taky babičku, nebo předtím vlastně, než jsem měl ženu. A u babičky jsem pozoroval takový divný výkony. Protože já jsem byl sportovec. Já jsem házel voštěpem, diskem, koulí, já jsem cvičil s činkama. Byl jsem takový docela silnej. A babka mě udivovala. A ona měla takový třeba jednu věc, kterou jsem docela dlouho studoval. A to bylo hnětení těsta v díži. Babka měla v díži těsto, takový kopist, a babka takovým takovým pohybem tam honila to těsto. A bylo jí 75. No a jednou říkala, Jarko, vem to na chvilku za mě. A já tehdy činky, že jo, jsem to vzala. Ty vole. Já jsem se snažil jako napodobit. Rychlo, a babička tak na mě koukala, říkala, dej mi to. A opravdu, Soňo, opravdu představ si, že jsem babičce, když spala, ohmatával tady svaly. Protože mě to nešlo do hlavy. A ona měla druhou věc. Babka, ona byla z generace těch lidí, co si vážili věcí, protože ona žila v době, kdy věci fungovaly. I po záruční lhůtě. Ona měla, to bylo fakt generace takových lidí, to už dneska nikdo nechápe. Babička třeba měla vysavač, který fungoval celý její život. A my jsme ho pak zdědili, až jsme s ním 10 let vysávali. To. Takže babka byla z takový té doby, kdy věci fungovaly, vážila si věci a byla z 10 dětí, z Beskyd, z velmi chudé rodiny. A tahle ta babička tedy byla taková jako schánčlivá. A když třeba byla povodeň na jaře, na Sázavě, na řece, kde máme chatu, tak babička chtěla to dřevo. To, co tam jelo v té povodní, že? No, ona ho chtěla, protože tím dřevem mohla topit a ono tam přijelo zadarmo samo. A babičce bylo jakoby hloupý ho nechat jenom proplout, ale neuměla plavat, ona se bála, ona se topila jako dítě, měla trauma a bála se do vody. Moc se jí nechtělo do vody a chodila jenom kde stačí a ne, když nebyl proud a takhle. Teď byl ten velký proud. Jelo tam to dřevo. Babička ho chtěla. A teď si představte, že 80letá paní vyvinula prostě nástroj. Ona si vzala trojhák, kovový trojhák, takový velký, na skládce. K tomu přidělala síťovku, tašku. Do toho dala nafukovací míč, to nějaký balon pro děti, aby to plavalo. To přidělala na prádelní šňůru. Takže bába stála na břehu. A už to táhla. A já jsem za ní jezdil každý víkend na chatu. Já jsem tuhle tu babičku miloval a trávil jsem s ní každý víkend a léto. A ona vždycky, když jsem přijel, tak říkala, Jarko, mám tam nějaký dřevo vytahaný na břeh, přines to, prosím tě, já to neunesu. A teď já jsem došel tam, tam byly vytahaný takový kmeny. Ale to byly kmeny, kde já měl problém jako je zvednout. A já jsem vždycky říkal té babičce, jak jsi to dostala z té vody? To mi vysvětli, jak jsi to dostala ven na ten břeh? A babička mi vždycky řekla, no tak do mě vjela taková síla. Ta babička přesně disponovala, když potřebovala tou silou, a ona to potřebovala na to, aby to vyhodila na břeh. Pak věděla, že už přijdu já, že jo, tak ona dá. A to ona dokázala. A bylo jí 80 let. A já jsem viděl, jak ona mobilizuje tu sílu, jak umí, právě tím záměrem, tím vědomím vlastně, jakoby vytáhnout tu sílu i z toho těla, který jakoby bylo starší už takový, když ona byla velmi čilá, velmi krásná, vlastně do smrti. Jo. Tak tam jsem to viděl v akci. To, já tomu říkám to božství, že je v akci. To božství se prostě, který vlastně u těch toltéků nevyprchává s věkem. Naopak, ono se jakoby násobí. Ta osobní moc, která se neodevzdává, se kultivuje a spíš se přímo, jako říká, hromadí. A proto oni pak můžou v těch 105 letech, on 12 hodin na to společné tančení, ten Don Leonardo, pak tam celou noc tancuje a pak jde 12 hodin zpátky pěšky domů. A je mu 105. A on to může udělat, protože prostě má tu
tuhle tu kompetenci, tuhle tu sílu, kterou my jakoby nechápeme, protože naše naprogramování je tak nějak k tomu důchodu to ještě doklepeme. Pak děj se vůle boží, no, tak snad už budou nový léky nějaký. Ale. Tam právě to, jak říkáš, to omezení nám dává to myšlení a to se vypíná i při těch právě nebezpečných situacích. To jsou ty případy, jak ta matka zvedne to auto. Prostě tu sílu máme akorát tím myšlením a tím omezením si sebereme a využíváme zlomek z toho, co dokážeme právě v důsledku těch vnitřních limitů, které si sami nastavujeme. A tam je právě důležitý a zajímavý u všech úspěšných lidí, který se podíváte, tak oni využili právě síly toho záměru, toho srdce. To znamená, můžete skutečně cokoliv, když je to v souladu s vaším srdcem, tak vybudujete nebo uzvednete prostě cokoliv. Tam, když ta pozornost jde skrze ty mikroby, srdce a pak do hlavy a ne naopak, tak dokážete úplně všechno. A akorát, že právě díky té komunikaci mezi sebou, kdy převládne vlastně tu moc myšlení, tak se ty toky otočí a přestává to fungovat a generuje se tam napětí. A to napětí si vybere v čase svoji daň, protože prostě jednoduše vám ukrádá postupně z těch vašich rezerv vnitřních, takzvaných funkčních rezerv, které až se vyčerpají, tak se začne měnit i ta fyziologie a to způsobí tu nemoc. Takže jestli jedete tímhle způsobem přes hlavu a ne naopak přes srdce, tak je to zadělání si na zdravotní problém. Nedávno mě vyprávěla kamarádka, ona má 4letýho syna a šla s ním na procházku a tam byla taková nějaká konstrukce. A on říká, mami, já bych se chtěl dostat tam nahoru. A ona tak na něj koukala a říkala, no ale tam se nedostaneš. A pak se nějak otočila a šup a on byl nahoře. On ji neuvěřil. A ona nechápala. Ona nechápala, jak se tam odstro. A říkala mu, Šimone, jak jsi to udělal? A on jí řekl, já jsem se rozhodl. A neuvěřil. Prostě se rozhodl. A neuvěřil jí. No. A to je to, co já třeba nejvíc vyčítám v západní medicíně, že ona programuje mysl k tomu, že nemoce jsou nevyléčitelné. No. A léky doživotní. Neexistuje nevyléčitelná nemoc. Chronická. Já použiju slova našeho kolegy doktora Šuly. Existuje jenom nevyléčitelný pacient. Prostě není můj pan Stanislav, jak tady byl s tebou. Ano, standard. Standard. Nehodil se vůbec do statistik. Měl být dávno mrtvej, co tady dělal v dušíka. Po 20 letech, kdy měl zhoubný nádor kůže. Po 30 letech měl zhoubné nádorové onemocnění. Odoperovaný, tohle, vrátilo se. Jak je možné, že tady seděl za 30 let? Protože on nikdy neuvěřil tomu, že se nevyléčí. Pak dostal do ruky nějaký nástroj, řešila se ta Broisova metoda tady, toho půstu a tak dál. A on se prostě do června, protože se rozhodl do června vyléčit, neuvěřil, že to není nevyléčitelné a prostě je tady za 30 let. A takhle... Ještě on má svoje zuby v těch 90. No. To je u něj teda, to mě docela dostal. Nepodaří se to všem, samozřejmě protože právě tam ty omezení jsou jako v těch našich lidských hlavách dosti významný, dost často a ty syndromy oběti, traumata dost silný. Ale není možný, a to je to, co já prostě nemůžu jim odpustit, aby člověk s roztroušenou sklerózou přišel na neurologii a oni mu řekli, že to je nevyléčitelné. Protože v ten okamžik, kdy ten člověk tomu uvěří, tak se stane nevyléčitelný. Kdyby ten kluk uvěřil té matce, že tam nevyleze, tak tam nikdy nevyleze. To je stejný, naprosto stejný princip. Já mám kamarádku na vozejku, která má nějakou takovouhle něco. A ta byla teďka v nemocnici a říkala, oni už vůbec mě neoslovovali jménem. Oni říkali, jo, vy jste ta, a teď řekli to, tu diagnózu. Jo, vy jste ta, ale z nějakou zkratku. A pak jí řekli, a vaše sestra to má taky zatím skrytý. Ta sestra, která jí na tom vozejku vozí. Jo. On říkal, prosím tě, oni už ani mi neřeknou jménem. To je to, proč jsem říkal, jakoby ústavy nefunkční medicíny. Jo? Protože když místo člověka je tam diagnóza, je tam, už tam není ani ten člověk, že jo? Tak co to je za komunikaci? Ale ono by to šlo dohromady. Že? Šlo tam, by to? Tam na já vždycky říkám, léky mají smysl v co nejmenší dávce na co nejkratší dobu. Na hraní. Prostě. Pojďme vyřešit nějaký akutní stav, do kterého se ten člověk dostal, nějaký stav, který už je těžko řešitelný,
tak přechodně ho přeléčit a pojďme řešit to B, proč se do toho stavu dostal, jak se do něho dostal, proč tu nemoc má, jak se z ní může dostat. To je jediné, co jako celou dobu my razíme a pořád vypadáme jako, že jsme nějací, já nevím co, extrémisti nebo šarlatáni. A chcete snad tvrdit, že se každý člověk může uzdravit? Ano. Ale ta funkční medicína, kterou... Všechno, co řeknete, může být použito proti vám. Ta funkční medicína, kterou mám vystudovanou v americké univerzitě, tak prostě ta už to dělá klasicko-medicínsky. Jo? Tam už to není ničím rozporovatelné. Ona používá klasické krevní testy, klasické vyšetření, akorát, že s tím člověkem jde do hloubky toho, proč tu nemoc má. To je jediný rozdíl oproti klasické medicíně, která léčí jenom symptomy. Že tam už se to začíná měnit, akorát, že trvá těm dogmatům strašně dlouho, než a tam funguje to ego těch lékařů, že oni vlastně nejsou schopni si vůbec představit, že to, co kdyby se kdyby byla pravda to, co říkáte, tak celá moje dosavadní praxe je k ničemu. A ještě můj táta říká, kdyby to bylo tak jednoduché, tak se všichni uzdraví. Jo, to je, lidi si v tom dnešním světě složitosti a informací, jsme zahlcení právě těma informacema, tak už přestali věřit těm jednoduchým principům. Hmm. Aha, takže já změním stravu, dobře, tak dělám práci, která mě vůbec nebaví, jenom nějak ze mě vysává energii. Jsem ve vztahu, který je, do fitka. Jsem ve vztahu, který je nefunkční, tak pojďme se na to podívat. A já bych se mohl díky tomu zbavit té nemoci, kterou mám. Jo, mohl. Hmm. A tohle jsou věci, které těm lidem se dneska těžko vysvětlují, protože oni říkají, a proč mi pan doktor neřekl, že tu cukrovku, vy jste mi tady vyléčil za 6 týdnů a já jsem ji měla 10 let. Hmm. Proč mi to pan doktor neřekl, jak se mám? A já nevím, co jim na to mám říkat. Hmm. My akorát se snažíme postupně edukovat takhle lidi. Já bych mu odpověděl, protože on to nevěděl. No, ale to je, jak jste tam viděli toho slona s těma slepýma muži. Je to slepými muži? Slepými muži. Slepými muži. Tak takhle přesně probíhá systém výuky lékařů. Od 6 let jsou jednotlivé škatulky, kde už nikdy to za těch 6 let nikdo nespojí. Takže já jsem vyšel ven a věděl jsem, že je teda nějaký nervový systém, nějaký střevo, nějaká štítná žláza, lymfatický systém nás vůbec nebavil, ten jsme vůbec ani si nevšímali. Fakt, jo? No, to bylo nejhorší. A naraz teďka by měly mikroby ve střevu souviset se štítnou žlázou. Jo, jak je to možný? Kde se to bere to? Takže ten systém vzdělávání, nemáte na škole semestr výživy, nemáte ani přednášku o výživě. Nemáte... Prosím? Psychologie, psychologické obory jsou zaostalé taky. Psychologie, psychosomatika. A přitom tyhle dva faktory způsobují 95% nemocí. Hmm. A na lékařských fakultách nejsou. Tak asi těžko můžeme chtít po tom systému, aby někoho vyléčil. Teď myšleno z chronických nemocí. A pořád oddělujeme ty akutní nemoci, děti, protože to je specifický téma, a pak jsou ty chronické nemoci, které tady jste viděli tu statistiku. Takže musí se změnit systém vzdělávání lékařů. A to není zatím úplně realistické. Je to pravda. Ale třeba se to změní. A do té doby, než se to změní, tak by měli lidé kriticky pohlédnout na to, jak se přistupuje k jejich zdraví z vnějšího světa, to znamená tím myslím z lékařského prostředí, a měli by kriticky přistoupit ke svému přístupu, ke svému životu. To je bod číslo 1. Neměli by, jak jsme tady už řekli, odevzdat tu moc a zodpovědnost do rukou toho lékaře, protože on nemá nástroje k tomu je vyléčit. On má nástroje k tomu, aby přežili, aby se maximálně ulevilo jim od symptomů, ale už ne vyléčit. To musíte zvládnout sami. Nebo s dopomocí funkčních lékařů. Mně se hodně líbí, v nějaký knížce jsem to četl, že lidé čekají v čekárně na nějakého takového jako vesnického doktora někde a on vždycky vstoupí ve své flanelové košili do té čekárny a zařve. Komu je hovno ven? A vždycky tak polovina lidí odejde. To by taky možná pomáhalo, ne? To jsme možná
To jsme říkali taky v Rožnově, že se to zkusilo těma poplatkama. A nevyšlo to. Ty byly stovka. To bylo málo. Tak co, kdo máte co? Ano? Já bych navázala na to amygdalo ještě, protože mi to připadalo jako takový zajímavý téma. Protože když je nějaký trauma, tak ta amygdala nahraje teda nějaký program, který vyřeší. A když s tím přijde znova jako do kontaktu, tak znova začne vyhrávat ty programy. A co s tím, když se to děje v běžném životě? No, to se děje právě vždycky v běžném životě a proto ten člověk postupně většinou dospěje k nějaké nemoci. A musí se začít pracovat na integraci toho traumatu, se to nazývá. To znamená, že se ta situace s tím emočním, ke které se dojde tou postupnou prací, se dojde k tomu, že to vychází třeba z nějaké minulé situace, která právě byla spojená s tímto silným emočním zážitkem. A prostě a jednoduše se to integruje tak, že ten emoční náboj tam nebude. A v tom okamžiku se vlastně to trauma vybije. Vybije ve smyslu, že přestane negativně ovlivňovat ten váš každodenní život a zdraví. Je to takzvaná, to už jsou potom různé přístupy terapeutické, bych je mohl nazvat, kdy skutečně se musí zapracovat na tom, na té integraci toho traumatu. Že to trauma potom vám bude neustále rezonančně přitahovat i podobné situace a třeba i partnery. To je dost často právě u lidí, kteří byli týraní v dětství, tak oni si vlastně najdou tyrana. Jo, což není logické, ale z pohledu vědomé, to není logické. Z pohledu mikrobu? Z pohledu mikrobu a podvědomí je to logická reakce, protože oni si najdou někoho na základě toho traumatu a z té nízké sebehodnoty si najdou někoho, kdo jim tu nízkou sebehodnotu dokáže. On jim to prostě zrealizuje tím, že taky jim bude dávat hrozně za uši. Takže dokud ten člověk si nevyřeší tohle trauma a tu nízkou sebehodnotu v práci s nějakým průvodcem, já je nazývám, ne ani psychoterapeutem, prostě nějakým typem průvodce, který ho uvede na cestu integraci toho traumatu a za cestou za sebe poznáním, kdo skutečně jsem a jak si tu sebehodnotu můžu zvednout, tak pak okamžitě ten člověk se začne jednak léčit a jednak léčit začne svoje tělo a jednak začne léčit svoje vztahy. A tím je z toho venku. A tady k tomu sledujte právě Orion, která vlastně ukazuje přesně to, že abychom mohli projít těmi situacemi, je potřeba té, prostě té neúnavnosti, té chuti a toho neustálého opakovaného pokusu. Nás často mate to, že zachváceným myšlením si myslíme, že něco jako zkusíme a v zápětí se dostaví výsledek. A že to bude hned a zmate nás. Že se to třeba jakoby skoro zhoršilo zpočátku, nebo se to nezlepšilo a zase to myšlení už s náma jakoby cvičí a nevede nás k tomu, co dělá každý dítě, že opakuje pokus, až se to prostě podaří, protože co si v něm vevnitř ještě ho k tomu jakoby přímo ponouká. A my často se necháme odříznout od tohohle toho ponoukání. Jinými slovy, každý z nás zná ve svém životě situaci, kdy se cítí ochromen. To může být třeba typ hádky, typ energie někoho, s kým mluvíte. Přestoupíte před někoho, on si prostě na vás podívá a může se vám stát, že jako vám vyschne prostě v hrdle, nebo to jsou ty momenty, kdy se cosi děje, jo, a je to někde. Někde to je. A problém je, že my si na tyhle ty situace často zvykneme. Zvykneme si a řekneme, já prostě v takovýchto situacích hold to nezvládnu, nebo no, místo toho, abychom opakovaným pokusem šli a znovu si říct, tak a se s tím člověkem setkám znovu. To jsem teda zvědavej, jak to bude probíhat, protože já už to vím asi, co on na mě vysílá, čím on pracuje. Já zkusím pracovat takhle, uvidíme, jakým způsobem to půjde. Jo? To znamená, jakoby vypátrat tu opakující se situaci, kdy dojde k tomu ochromení. Že to jsou ty starý instinkty, kdy my jsme jako znehybnění. Protože když jste nehybná, tak jste jakoby neviditelná. A jakoby, když se nehybete a nic neděláte, tak to vypadá, že vás nikdo jako nevidí a tím pádem vás nemůže sežrat, nebo vy se jako skrýváte vlastně. A nám se to děje v normálních rozhovorech, ve vztazích, že náhle nás tenhle ten vnitřní aparát jakoby zneviditelní. A to jsou ty situace, které propátráte, najdete, zjistíte, že to je opakovaně v určitým typu situace a pak s tím můžete pracovat.
když s tím nepracujeme, no, tak si na to zvykneme, pak to tak je. No. Pak jsme snadnou jakoby hříčkou v rukou určitých lidí. Jo? To potom nastoupí prostě, to víte, jak vlastně třeba nejmenovaný předseda vlády, tady jeden, vlastně úplně jakoby ochromoval ty svoje podřízený a ty kolegy. Oni jakoby v jeho přítomnosti měli pocit, že jsou nedostateční, že jakoby, on to dovedl vyvolat, jo, dovedl vyvolat tu převahu určitým typem působení a oni si to nechali líbit. No, tak ono se zjistilo, že bohužel ve vedení různých korporátů a vládních institucích je asi 10% psychopatů. To ještě nadějné. Já myslel, že 100. Ono je to prej víc. Psychosociopatů, no, abych se jich vyjel. No, ale právě, oni fungují na principu jakéhosi starého traumatu, že jo? No, který krásně ochromí toho člověka, který najednou jde tam a já mu to řeknu. Teď. A otevřete ty dveře a tam sedí někdo, řekne, tak co? A vy řeknete, nic, já jsem jenom tady teďka. Jsem chtěl se zeptat, jestli něco pro mě máte? Nějakou práci nebo tak? Je to legrační. No a tak, a je to ten trénink. Je to to, jak tady Orion neúnavně trénuje, neúnavně jede. Všimněte si, jede furt. Neúnavně a krásně pracuje. A hopla. A už zase, vidíte, pokus. Ale se potřebuje dostat na ty 4, aby to jako se lezlo po 4. Tak. Teď to dokážeš. Neboj se, tohleto, ne, to je taková reakce, která tě zmátla, protože ještě neznáš. A to vlastně mělo znamenat radost, víš? Ten hluk. Ale to se potom naučíš, no. Což úžasná, Orion. Dokážeš to na ty 4, se vyhoupneš, no. Krásný. Jo, a tam to vidíme. Neúnavnost, neustálý pokus, průběh, pořád energie proudí, pořád. A co děláme my, že jo, jako lidi? Někam jdeme, řekneme, já nevím, já si potřebuji o tom popovídat, víš, já jsem takový nějaký, je to a tam v té práci a tyhle lidi a víš, a celý život něco chci a ono pořád nejde a já vždycky už jsem těsně jako před cílem, víš, už jako na tom najednou přijde někdo, víš, nějaký takový a oni mě přeskočí a vynechá a já. No a tohle to, a na to si zvyknem. A protože nás to učí filmy, učí nás to knížky, učí nás to seriály, tam si to krásně můžeme všímat, vždycky dívejte se na to, co je ta zpráva, ta emoční zpráva, o čem je ten příběh, kolik je těch příběhů o vnitřní kompetenci, o osobní moci, o tom, že ji neodevzdáte, kolik takových příběhů sledujete a kolik sledujete příběhů o tom, že to se prostě odevzdá, to se musí, no, ono to jinak nejde, protože to víš, kompromis dělat musíš, jinak ten život nemůže fungovat. Jako to. A je hodně, ale málo vyvolených, málo, no. No už to jede. A to jsou triky myšlenkový, do kterých se necháme chytit. No. A už to jede. Ty seriály jsou v tom typický, že jo? Tam člověk je nespokojený se svým životem, tak aspoň vidí nespokojenýho v seriálu taky, že jo? A je rád. Ale ono je to všude stejný. Vidět to i v televizi. To by tam nemohlo být, kdyby to nebyla pravda. Tak co máte? Ano? Ještě kdybyste se vrátili k těm bakteriím, že je víc, než máme mozku. Ty 2 kila těch bakterií. Ty 2 kila. Fekální transplantace. Cysta. To bude tečka. No, na 9:30. Hezky. To je první cinknutí, to je první 9:30. Tam je skutečně na tom nejzajímavější je to, že my máme, jak máme otisky prstů, tak my máme svůj vlastní otisk vlastně ve složení těch našich mikrobů v nás. A ten je zcela typický pro nás. A celý život nějakým způsobem se s náma vyvíjí. A neustále si povídá s tou hlavou. A komunikuje se všema systémama, rozhoduje o tom, jak bude fungovat imunitní systém, hormonální systém, co budeme střebávat, nebudeme střebávat, jaký vitamíny a tak dále. A co se zjistilo, je skutečně to, že ta jejich způsobená nerovnováha je vlastně spojená se všema nemocema současnýma civilizace. A tím pádem jsou různé typy dneska už onemocnění, kde se studuje,
že ta narušená rovnováha, jak ji vlastně narovnat? Čím ji narovnat? Jeden z těch principů se zkouší právě ten fekal transplant, protože když je prostě už to, ta takzvaná diverzita, čili pestrost těch mikrobů, je velice nízká a jsou tam velice jako narušeny ty vazby, tak se zkouší to, že se prostě vezme zdraví, to mikrobiální prostředí hovno, prostě. Řekněme, Ibr hovno. Nebo slovy dnešních mladých, super hovno. Prostě hustý. Hustý, zdravý hovno. Tak. A... No a snaží se jakoby rekolonizovat to nezdraví. Ale prostě. Ne ústy? Ano. Druhou stranou. Já jsem si představil, že zase někdo vyvine takový prášky. Univerzální hovno. Tak. Oni to jsou... A není to špatný. No. Oni to jsou ty probiotika vlastně dneska, ale samozřejmě používá se jiný materiál než... Jasně. A ono to funguje. Ono se ukazuje, že to funguje, ale ukazuje se, že to bude o trošku složitější samozřejmě, než... Že tam samozřejmě k tomu je potřeba udělat ty změny jako takové. Každodenní. Ve stravování. Každodenní. Práce. Hlavně a práce obecně se stresem, tím emocionálním prostředím. Takže není možný si myslet, že tam dám jenom probiotikum a prostě naraz se všechno změní k lepšímu. To musí být proces. Léčení je proces změny, který vytvoří nové podmínky, kde ta nemoc, což není nic jiného, než jenom vytvoření skutečně té fyziologické nerovnováhy, tak se vrátí zpátky do původního stavu. Takže ty mikroby jsou budoucnost, protože se dneska studují takzvaná psychobiotika, že se zjistilo, že dokonce u depresí je speciální složení. Takže až tak to daleko jde, že vlastně i ty psychiatrické onemocnění dokonce mají vazbu na ten náš... A když tě bolí to břicho, že jo? Když někdo je stažený, tak vždycky jde. To i vidíte na tom člověku, když vstoupí třeba, jak je požíraný, stažený, jak to břicho tam prostě je zraněný. Je a ukázala se ta silná vazba mezi mozkem a právě tím střevem. Nazývá se gut brain, anglicky jako mozek střevo, kde tam vlastně dojde k určitému vzniku zánětu, by se dalo říct, protože zánět je dneska vlastně představitelem všech dalších. Zánět může mít každý. Ano, okamžitě. A většina lidí také, kdo se léčí na něco, tak má zánět. Nějaký typ zánětu má. Chronického třeba má nízkoúrovňového, ale má ho tam. A ten zánět se zjistilo, že se normálně stěhuje ze střev do mozku. Že deprese je vlastně určitý stav zánětu. Takže rozdíl mezi tím, že jste nespokojený s něčím a že nevstanete z postele, je tvorba těchto zánětlivých takzvaných informačních molekul, cytokinů, který prostě vytvoří zánět mozku a vy bohužel nevstanete z postele. Tak, teď to odkašle. Takže mikrobiom je budoucnost medicíny. Studuje se po celém světě Human Microbiome Project, kde můžete dokonce poslat svoje hovno do světa. Čestný dárce Lejna. 150 odběrů. A přijde vám zpátky výsledek, jestli to hovno je zdravý, nebo vlastně není úplně pořádku. My jsme se minule smáli v tom Rožnově, že vlastně my používáme taky jedno vyšetření, je vyšetření stolice. Používáme na to jednu americkou laboratoř. Takže se tady udělá odběr, ten člověk si ho provede sám, dá nám ty vzorky, my ho pošleme do té Ameriky. A že dneska, jak jsou ty technologie moderní, takže ho můžete sledovat, kde je zrovna. Už je nad oceánem. A takhle můžete rozposlat ale různé vzorky tělních tekutin, takže posíláme sliny, krev, takže naraz se můžete rozletět. Prosím tě, řekni mi, jestli jsi to zaregistroval, protože to mě zaujalo. Teď nedávno byl nějaký článek,
že ze slin lidí se identifikuje nějaký gen, který patřil jakýmsi předchůdcům našim, a nebyli to ani neandertálci, ani ten druhej tam jejich souputník, že to byla jakási zvláštní precivilizace. A mě na tom zaujalo, že v tom článku bylo napsáno, že vědci ji označili jako civilizaci duchů. A to označení je proto, že po nich nic nezbylo. Žádný kostry. Nenašlo se fyzicky kosterní nějaký pozůstatky, ale je to ve slinách. My to v sobě jako máme, tuto. Víš o tom něco? Ne. Protože mně se líbí, když už vědci hovoří o civilizaci duchů, tak se mi zdá, že už dochází k jisté fúzi. Já si říkám, ono to čtete a už vůbec nevíte, co si máte o čem myslet, protože už můžete číst cokoliv, o čemkoliv, od kohokoliv. Ono to je jedno, to otevřete internet a můžete číst to i obráceně a všichni mají důkazy pro to, že to je tak nebo onak. Takže spíš mě zaujala ta poezie té civilizace duchů, která ve slinách přetrvává, ale nikde není. Že ona by to mohla být. To je moje teda teorie, jo. Máš na to důkaz? Mám na to důkaz určitý. Ty sliny právě. Ona totiž se tak jako říká, že jedni z těch našich předchůdců nebyli tak úplně fyzický, jako my, ale že existovali ve formě spíš jakýsi mlhy. Mm-hmm. Nebo takový jako něco mezi tekutinou a plynem. Sliz? Ne, spíš pára. Spíš jako mlha. Mlha přede mnou, mlha za mnou. Šup, a seš tam. Že to byla taková jakoby vlastně vodní civilizace. Vlhká. A že ty těla byly vlastně tekutý. To znamená, že oni by po nich žádný kosti zbejt neměli. Protože tam ty kosti v té podobě, v jaký my jsme, nebyly. To by mohli být oni. To by mohli být oni, no. Tak z pohledu kvantové fyziky naše hmota a hmotné těla jsou jenom iluze. Když jdeš víc a víc do hloubky, tak tam je jenom prázdná hmota. Já vím. 99% jsou ty mikroby a prázdná hmota. Když jdu do hloubky, kde nic tu nic. No. Jak říká Stanislav Grof, v dnešní době kvantový fyzik prokáže v laboratoři neexistenci hmoty a vyjde ven a přejede ho auto. Takové máme možnosti. A jsou ty paradoxy. Záleží skutečně, na jaké verzi reality lpíme. Ale každopádně už ti všichni dneska biofyzikové se shodují na tom, že budoucnost medicíny je ve fyzice, protože skutečně ten náš systém je jenom nějaký informační systém, ve kterém probíhá toky informací, které prostě narazí na nějakou určitou formu blokády, což většinou je dáno právě tím naším, ale zcela pozemským životním stylem. To znamená, jak uvažujeme, jak se stravujeme, jak k sobě přistupujeme. Takže ono to není něco spirituálního nebo duchovního. To je prostě, když nepůjdete zavčas spát, tak vaše tělo nedočerpá tolik energie, kolik by potřebovalo na to, co ten den spotřebuje. Když budete neadekvátně jíst, tak ať svoje tělo budete zatěžovat a budete mít nadváhu a naopak budete podvyživení, protože prostě budete volit typ potravin, kde ty výživné mikroelementy, vitamíny, minerály nejsou. Chybí zdravé tuky. A nebude tam ten zdravý tuk, budou tam naopak velké množství nezdravých cukrů. Průmyslově zpracovaných. Rafinovaných cukrů. No tak se nemůžete divit. Rafinovaný. Sleduješ to, jo? Ne, já to celý sleduju jenom. Takže to je jenom důkaz toho, že skutečně to, jak k sobě každou sekundu přistupujeme, to rozhoduje o našem zdraví. A k tomu nepotřebujeme žádné zázračné studie. Řeknu ti příběh. Příběh z hospicu. Vyprávěla mi ho paní z hospicu. Tam jim umírala babička. Umírala, podle všech takových těch teorií, měla být jako mrtvá. Měla už umřít a ona pořád jako nebyla úplně mrtvá. Ona umírala, ale pořád ještě jako byla naživu. Ale když to trvalo docela dlouho, tak někoho tam napadlo, s kým ona se nerozloučila. A napadlo je, že se nerozloučila se svým prvním manželem, s kterým se rozvedla kdysi a to. A tak zašli pátrat po tom manželovi, kde je, a zjistili, že je na Novém Zélandu. A našli na něj spojení. A volali mu, jestli by mohl přijet, rozloučit se svojí první ženou. Že ona nemůže umřít.
že pořád je živá, ačkoliv už jako je mrtvá, ale pořád žije. A on řekl, že to nejde, že by přijel tak za 3 měsíce nejdřív, že to nejde. A oni řekli, a můžete jí nahrát vzkaz na mobil. Tady jenom to nahrajte a my to pustíme. A on jí nahrál vzkaz, rozloučil se s ní. Oni jí to pustili a ona umřela. Tak to je. A to je to, co jsme. Vyprávěla tlumočnice Klemence Kubyho o té situaci, kdy i nějak umírala maminka a ona musela odjet někam pracovně a velice z toho měla nepříjemný pocit, že odjede a že tam nebude s tou maminkou. A odjížděla a říkala si, tak já aspoň té mamince napíšu dopis, já jí prostě napíšu nějaký psaní, já bych si s ní chtěla ještě promluvit o spoustě věcí a měla takový divný pocit, že je 9:45. A teď byla na té dovolené, nebo někde byla, já nevím kde, a teď tam první den, druhý den, a pořád se nějak jako jí nechtělo psát ten dopis. A 4. den si řekla, dneska to nějak napíšu. A teď napsala, na počítači psala vzkaz mamince. Napsala jí všechno. Napsala jí, čeho si na ní vážila, co jí obšťastňovalo, a napsala jí taky, co jí vadilo, čím ta maminka jí třeba srážela, nebo ona měla ten pocit, že ta maminka jí nepomáhá. Všecko to napsala, dopsala a zpětně zjistila, že v tom okamžiku ta maminka umřela, protože ona měla na tom počítači ten čas toho momentu, kdy to dopsala. Cvak, uložit, žít. A pak jí volali a bylo to v tu chvíli. Hopla. Jo, je to silný, no. No, ale tak to je. Tak to je. A to je ono, to je to propojení, ať tomu budeme říkat kvantový pole, nebo jaký, vždycky někoho podráždí ty termíny, někomu se asi líbí, že jo. To je o to, že jsme mnohem víc než nějaký tělo, jsme živoucí pole, který je propojený. A právě proto, že jsme propojený živoucí tělo, tak tolik záleží na tom, jakým způsobem tvoříme svůj stav vědomí, svůj způsob myšlení. A my to pořád jakoby nechceme pochopit. A sdělují nám to vždycky ty indiáni, ať je to Šolot, nebo ať je to Azdrubal, Arhuako, který tady teďka přijel, nebo Tekaha, který tady byl, Madušika. A sdělují pořád jako stejnou informaci. Oni říkají, zpomalte, uklidněte se, co pořád děláte, o co se pořád snažíte, co pořád jako vyrábíte, co tu tady pořád budujete, něco, co není potřeba. Jenom proto, abyste jako tvořili zaměstnanost a nějaký jako náplně a plány a čerpali dotace, já nevím co. Co vám je? A proto indiáni vnímají bělocha jako někoho, kdo se zbláznil. Kdo je pomatený. Komu přeskočilo. Kdo tím pádem nemůže být zdravý, že? Ne, to je. Kdo je v té hluboké nerovnováze, v té nespokojenosti, v té neustálé potřebě něco přetvářet. A to je ta výzva. Samozřejmě. To je ta výzva dnešní doby. Ne? Nebojujeme s hladomorem, nebojujeme s válkama, prostě bojujeme o svoji duši. A ten boj se potom projektuje do našeho organismu. A bojujeme i s tou kolektivní duší, která nám to úplně jakoby neusnadňuje, protože samozřejmě jsou tady vytvořeny podmínky, ve kterých to není úplně jednoduchý. Ne. Ale kdo by řekl v minulých dobách, že to bylo jednoduché? Kdo by to řekl? Ve válce, v hladomoru, v dobách, kdy byly infekční nemoce, kdy byly různý další jiné epidemie. Takže prostě je to tak. Čím je nebezpečí skrytější, tím snáze si na něj zvykne. Nás zabíjí komfort. A vlastně nedostatek určité disciplíny, protože většina nemocí je v důsledku nedisciplinovanosti, protože disciplína neznamená nějaká askeze. Disciplína, vy kluci pitomí. No, disciplína znamená, že v danou chvíli vím, co mám pro sebe udělat, abych byl zdravý a spokojený a byl nějak prospěšný pro své okolí. To je disciplína. A ta chybí. Dalo by se to označit slovem bdělost. Bdělost, taky je to hezky. Ano. Takže kdykoliv ji můžeme si vzít zpátky, to je na tom to nejúžasnější. Kdykoliv. Kdykoliv si ji můžeme vzít zpátky a tím si vezmete svůj život, svoje zdraví, vezmete zpátky. Kdykoliv. Hned. Stejně jako neustále jsou přítomny všechny ovládací vzorce, myšlení a schémata,
stejně tak je neustále přítomen život. Záleží, čemu věnujeme pozornost. Překonat ten strach. To je zásadní. Překonat strach. Každý den udělat něco malého, z čeho mám strach, a pak zjistím, že to prostě jde. A budovat tu disciplínu, to znamená ty všechny ašrámy a ty bojové cvičení, to nemělo, to bylo jasný, že co v tom je. Oni měli jasný řád a disciplínu a byli zdraví, šťastní, spokojení, vypadalo to, že mají nadlidské schopnosti, ale ty má každý. Takže každý den můžete po malých kručcích k tomu docílit i vy. Akorát je potřeba přesměrovat pozornost hlavy, aspoň na okamžik, zjistit, co skutečně chce vaše srdce, a pustit se do toho. A uvědomit si sílu skutečného pozdravu. To slovo pozdrav. Buď zdrav. Buď zdrav. To jsem se tak jako říká, že jo? Ale co to vlastně znamená? Buď zdrav. Ahoj. Ahoj. Buď zdrav, ahoj. Zdrav a nazdar. Dáme poslední. Ano, je tam ruka. Ano? Jestli byste měli zájem si přečíst něco k tomu slizu, lenu, původu člověka, že bych měla tři autory. Říkali, tak je řekněte. Tak první tady to ten sliz, hlen, lemuřani, atlantiani, to je Mudašev, to je ruský lékař. Známe. Druhý je Sičin, 12. planeta. Neznáme. Tam jsou nefilimové a tak. No tak dobrý. A třetí je Drunvalo, Melchizedek, myslím, jestli ho nekomolím. Prastaré tajemství květu života. A pak ještě k té vodě v tělu, nebo v těle, že obsahuje takový procento, to je právě možná úplně začátek taky všeho, protože ten Japonec, teď nevím, jak se jmenuje, Emoto. A vlastně, když s ní rozmlouval, tak podle toho se měnily ty molekuly, že jo, čili je vidět, že co tomu tělu, jakoby se s ním budete povídat, jak se k němu budete chovat, tak asi ta voda tam taky zřejmě vytváří něco zdravého nebo špatného. Víte, jaký bylo poslední slovo, když umíral Masaru? Že chtěl pít? Ne, on řekl děkuji. Hezký. No, to je pěkný. Ale abychom se vrátili ze Star Treku na Zem. A já to vůbec nesnižuju, jo? Nikdo neví, co bylo a tak dále. Ale někdy mi připadá, že lidé prostě se snaží hledat různé útěky a úlety a neřeší svoji aktuální situaci. Jo, to znamená, každý by měl řešit každodenní život, každodenní vztahy, každodenní náplň životního stylu, a tam je důležité začít. Lidé se dost často upínají na předešlé životy, na samozřejmě minulá traumata, na budoucnost, co bude, a vlastně míjí úplně ten přítomný okamžik. A tam je potřeba makat. Tam je potřeba makat. Nedělat žádné úlitby tomu, že co bylo a tak dál, co bude. Je potřeba v přítomném okamžiku makat. A to je vlastně náplní mojí práce, pomáhat těm lidem je vést. Být tím průvodcem, který jim ukáže, jak na tom jsou, co se týká fyzické stránky, dohloubky. Upozornit je na ty důležitý témata, které můžou hrát roli na jejich zdravotní stav. A nabídnout jim cestu ke změně. Nenechat se jako stáhnout do nějakých úletů úplně, protože dneska samozřejmě je toho spousta taky, co tu pozornost si žádá. A ne všechno může být funkční, ale tím nechci říct, že jenom funkční medicína je to správný, v žádném případě ne. Já bych si dovolil doporučit poezii Petr Bezruč, Slizské písně. Pročtěte a sledujte poselství mezi řádky. Je to úplně jedno, co čtete. Jakmile tomu věříte, tomu, co čtete, tak jste už ztraceni. Mysl má tendenci věřit nějakým myšlenkám. Vždycky, když jsme dělali s Naomi Aldortovou takové besedy, ona se zabývá výchovou dětí, teďka přijede, měla by tady být zase v říjnu,
tak vždycky lidi něco povídali o dětech a na něco si stěžovali, co to dítě a takhle. A ona vždycky řekla, vy zřejmě věříte nějakým myšlenkám. A ty lidi na ní koukali, jako že se zblázdí. A říká, no samozřejmě ano. A ona říká, to je ten problém. V myšlenkách to není. Ještě nějaký dotaz dáme poslední? Ano, samozřejmě, samé poslední dotazy. Mě by zajímalo, proč se obecně doporučuje si naladit stravu buď to vysokosacharidovou s nízkým příjmem tuku, anebo s vysokým příjmem tuku, ale nízkosacharidovou. Proč jakoby to tělo nezvládne? Protože člověk se odchýlil od nějaké své prapůvodního způsobu stravování a teď mu trvá, aby se přizpůsobil tomu nového, kde se všechno splácalo dohromady. To je ten komfort, o kterém mluvím, to znamená dostupnost všeho jídla. To nikdy nebylo. Jo, to tělo jelo na nějakých režimech, v nějakých fázích, sezónních a tak dále. Dneska prostě si dáte hamburger. Jo, a tam je všechno splácané dohromady. To znamená v okamžiku, kdy v těle působí vysokou měrou cukr a tuk, tak to dohromady působí problém, protože to způsobí záněty a další potíže. To znamená dneska obecně, aby první co, tak lidé by měli se vyvarovat těchto průmyslově zpracovaných potravin a toho rafinovaného cukru, protože rafinovaný cukr, to málo kdo ví, vlastně je jako jediný v přírodě působí dohromady jako cukr a jako tuk. To nikdy v přírodě neexistovalo, to si vytvořil člověk takhle. Takže to, co člověk někdy vymyslí, úplně není pro to tělo funkční a trvá mu, než se tomu přizpůsobí. To znamená, druhou věc, kterou můžete udělat pro sebe dobře, je vybrat si z těchto dvou módů, to znamená oddělit to, tyhle poměry, a snížit ideálně příjem sacharidů a nechat tam ty zdravý tuky. A nebo samozřejmě existuje i varianta opačná, která je spíš taková raw veganská, kde spíš se jede na těch vysokosacharidech, a je tam naopak nízký příjem tuku. Ale nejhorší, co vlastně se může dít, je to, co se děje dnes běžně u lidí, že je to všechno prostě dohromady a to tělo se s tím neví rady. Možná za pár set let se ty mikroby přizpůsobí tomu nějakým způsobem, ale teď je to moc rychle. Jo, když si vezmeme, co se stalo za posledních 30-40 let, jo, jak sem přijeli fast foody a bůh ví co všechno a je to živený, všechno doslazovaný všude. Jo, od toho minulého století, kdy se obvinili ty tuky a všechno muselo být nízkotučný, tak od té doby vlastně vyletěly ty křivky té nemocnosti. Takže teď se vlastně jde tou cestou, že to pravděpodobně byla chyba. Ale je to hlavně o té kvalitě té suroviny. Jo, první bod je kvalita suroviny. A druhý bod je, že by to nemělo být všechno splácané dohromady, tím je myšleno tuk a cukr dohromady. Takže proto si by ten člověk měl vybrat, jakoby, kterou cestou chce jít, vyzkoušet si to, která mu sedí, jak mu sedí, možná něco jiného v létě, možná něco jiného v zimě. Měl by experimentovat trošku i sám se sebou, co mu vyhovuje to. To je právě hledání toho vnitřního pocitu, což je vlastně i hledání té své ztracené intuice. Přesně to je ono. Protože v momentě, kdy jste ještě součástí prostředí, součástí prostoru, tak vaše tělo ví, co se děje v prostoru, tím pádem ví, který plodiny třeba dozrávají a na ty se ladí, na to, že je bude přijímat. Protože něco dozrává, tak je logický, že to budu jíst. Ale v momentě, kdy my vlastně toto ignorujeme a jíme kdykoliv, cokoliv, během roku myslím, jo, si můžeme koupit čerstvý jahody, takzvaný nějaký jahody, někdy v zimě klidně, proč ne? Jo. Ale to tělo tomu nerozumí. Nerozumí tomu. Stejně jako třeba pro tělo je podstatný, když berete potravinu do ruky, do prstů. Protože v tu chvíli dostává velice podstatnou sérii informací, které umožňují tomu tělu potom s tím pracovat. Když to oddělíte přes ty příbory a berete si to ještě skrz kov třeba, jo, a teď to sunete k sobě, aniž byste se toho jakoby dotkla. Pak je celá ta čichová struktura čichu, jo, celé užívání čichu. My jsme vlastně byli hodně odvedení od čichu, od vědomí práce s čichem. Přitom čich je vlastně nejpodstatnější náš orgán. Rozpoznává nejvíc podnětů, je schopen jako největší škály vjemů, je schopen rozlišovat biliony vjemů. Vůbec to oko na to nemá, ucho na to nemá. Jo? Čich je ten, proto v těle, na těle je vepředu první, protože je první.
to je to, co vlastně, čím jsme se odnaučili řídit. Přijít, nasát, načichat a zjistit, jestli to chci. No teďka to vůbec to... Jo, a teď si všimněte, že právě tyhle ty chytrolíni mají do těch vůní dávají tu vábnici. Jo, do těch jako... to jsme asi projeli kolem McDonalda. Je tam něco, co vás jako rajcuje. Jo? Ale vy, když to nerozpoznáte, tu jako falešnou vábničku a tu pravou vábničku, tak se dostáváte na cestí. Podobně jako když začnete chodit s člověkem, který se voní nějakým parfémem a vy si myslíte, že jste zamilovaná a pak ho zažijete umytýho. A on vám nevoní. A nevíte, co s tím, co se děje. A protože tady s tím nepracujeme vědomě, od dětství, s čichem, se zpracováváním čichových věmů, tak jsme mnohdy potom zmateni. Protože ten čich je přímo s tou intuicí spojený. Je to tak? A ještě dneska vyšší level, že se u toho jídla hraje s mobilem. Dneska je celá věda o tom vědomým jezení a jaká je tragédie pro ten organismus, to nevědomé jezení. Si představ, že prostě řešíš nějaký schůzky něco, takže tvoje mysl je úplně někde jinde a tvoje tělo něco přijímá. Vůbec nemá šanci. Takže to je ještě vyšší level toho, co ty říkáš. Ne, že jenom se nejí rukama, ale ještě se u toho, že ty ruce používají mobilu. Takže návrat k těm jednoduchým věcem by úplně stačil. Existuje film Aluna. Chtěla říct, že máte dobrou výhodu oproti nám všem, že třeba jste boss, jako... A že jako, my se taky můžeme pak napít, to je dobrý. Ale to, že jste bossy, to je super. Já musím vám i říct, že jsem poršatý nahý. Ale... Je teplo, no. Existuje film Aluna. A ten možná si prohlídněte, existuje na internetu. Aluna se to jmenuje. A je to v Indiánech Kogi. Velmi zvláštní kmeni. A já to teďka tady nebudu vyprávět, to bylo dlouhý povídání. Ale celý ten film končí tím, že ten šaman Kogi říká těm, jako nám vzkazuje, nemusíte ani tak měnit svůj styl života. Postačí, když budete milovat vodu. Milovat vodu. Já právě ještě, pardon, já se strašně mluvám, můžu ještě mluvit? Neomluvejte se, mluvte. Já se strašně mluvám. Co se mluvám? Ty myšlenky tady... Neomluvejte se. To je úplně úžasný všechno, no. Ale jestli právě to, jak tam máte tu vodu, víte, že by strašně moc úplně stačilo, kdyby ty lidi jenom vnímali tu vodu, jo? Co pak ty lidi, ale já hlavně? No, ale vy to umíte. Co, jako, víte, oni lidi jsou lidi. No, ale jo, právě, že oni ale mají tu lásku v těch lidi. No, právě. No, takže ne, pak to říkáte strašně hezky, jo, protože to je fakt strašně hezky, že tam máte tu vodu. A já si domů zdrát to posunu. Ano. Já jsem se zeptat, jaký máte názor na očkování. Ještě, že už je 10 hodin. Takže už se můžeme mluvit i pro dospělá. Já myslím, že končíme. No ne, názor na očkování. Řekni. V podstatě já myslím, že už ho řekl Honza, pakliže jste pozorně poslouchala tu pasáž o antibiotikách, tak je to vlastně podobný. Je určitá věc, která má svůj smysl v nějakém daném okamžiku, nadužívána jaksi ze strachu, může působit úplně kontraproduktivně. Ale to je můj názor, jenom laický. Já říkám jednu věc. Jsou teďka dva tábory, že jo, očkovat, neočkovat. Jak to říci? No,
tam je otázka to skutečně toho strachu. Jo? To znamená, že v okamžiku, kdy máte strach, že tomu dítěti se něco v budoucnu stane, tak ho naočkujte. Pokud nemáte strach, tak nemůžu říct, ho nenaučkujte. To by nás zavřeli asi, nebo jsme dostali pokutu. Ale je to hlavně o tom strachu, protože oba ty tábory se navzájem tím strachem vlastně drží v klinči. Vy nebudete očkovat, tak bude epidemie. Vy očkujete, jo, ale já nechci očkovat, protože nechci mít autistu. A teď se to tam mezi sebou furt takhle jakoby plácá. Bylo by dobré, aby se trošku přehodnotili ty současné ještě doporučení, protože se jeví, že to vypadá, že se příliš očkuje brzo příliš velké množství nemocí naraz. Jo, že ten imunitní systém není ještě dostatečně jako připraven na takovou dávku velkého množství antigenů a může to teda přinášet významně nějaký negativní důsledky. Ale nechci k tomu říct nějaký zásadní stanovisko, protože prostě to je tak tenkej led a tak emocí kolem toho, že vlastně neexistuje žádná univerzální odpověď. Víme, že jsou nějaké čím dál striktnější pravidla, což si myslím, že ta striktnost není úplně na místě. Naopak, abych viděl opačnou cestu, že by to mělo být benevolentnější, v Německu je dobrovolné očkování, nejsou tam žádný postih za to. A je to víceméně na rozhodnutí těch rodičů, což taky není pro ty rodiče jednoduchý, takže tam nedošlo k nějakému, že by všichni na nás přestali se očkovat. Jo. Takže je to složitý téma na delší dobu a vlastně v tom není žádný úplný konsenzus a záleží na vašem strachu, z čeho máte větší. Jestli z očkování nebo z neočkování. Ta matka rozhoduje potom o tom zdraví dítěte s velkou měrou, takže jestli budete mít strach, tak ten je ten nejnebezpečnější na tom celým. Ale můžeme se podívat na věc i optimistickým pohledem. Život se dá přežít. Je to očkování. Dá se to přežít. Nelze udělat chybu. Pakliže v kompetenci věříme bytosti, zvládne i tak náročnou zkoušku. I chození do školy. I třeba porod, ne doma, ale někde v nějakém zařízení. I to dítě přežije. Zvládne to. Záleží, víte, nejpodstatnější vůči dětem je, zda věříte v jejich kompetenci. Zda věříte v jejich sílu. Zda věříte v to, že zvládnou situace, do kterých vstoupili. Naomi Aldortová řekla jednou na besedě, myšlenka, že tato potravina je pro dítě škodlivá, je škodlivější než ta potravina. Jo, tam jde o to, jestli se člověk chytí do toho řetězce těch myšlenek, strachů, argumentů, internetových diskuzí, o tom. A nebo jestli je schopen plně procítit svoji vlastní kompetenci a ve své vlastní kompetenci rozhodnout. Ale je potřeba rozhodnout ve své vlastní kompetenci sám. Je úplně jedno, co vám doradí. Vůbec nezáleží na tom, co vám tady vykládáme. Na tom vůbec nezáleží. Vy se musíte rozhodnout. Sama, srdcem. Není názor, myšlenka žádná univerzální. Nepomůže nikomu, že uvěří nějaký myšlence, když bude mít strach někde v sobě, uvnitř. Nebo bude jako takovej, tak to zkusíme, no, tak třeba. Jo? Bejt. To jste vy. A jestli to jste vy, tak to, co děláte, děláte. Hotovo. Nikdo do toho vám nemůže mluvit. Nikdo vám nemá co kecat do toho, co vy máte nebo nemáte dělat. Nikdo. To je potřeba vědět. Není taková síla tady. Hezký. Člověk řekne takovou pitomost, víte? A jednoho až zamrazí. Jednou jsem říkal takovému člověku, přišel za mnou do šatny a něco mi povídal. Začal mluvit o nějakým učiteli a že ten učitel je nějaký, já nevím jaký. A já jsem mu řekl, budeš muset opustit svého gurua. A ten člověk se rozechvěl.
Byla to strašná představa pro něj. Proto to není v těch myšlenkách. No. Mohla bych vás jenom pozvat na závěr třetího září na hostinu s Vladimírem Kapkou do ekocentra na Rabině v Loutí. Kde? Ekocentrum v Loutí. V Loutí? V Loutí u Rabině. U Rabině, v Loutí. 23.9. od 4 hodin. 23. září. Vladimír Kafka v Loutí u Rabině. Teď už to slyšeli všichni. Nebo někdo chce ještě někam někoho pozvat? Soňa by vás pozvala, ale to už bylo. To bylo tady včera. Vystoupení skupiny Meskal, sám jsem taky nestihl. To bylo na... Soňa, vyprávěj nám. U včerejším koncertu, to by bylo teďka najednou. Vyprávět o koncertu, to už je největší drzost. Má někdo nějaké ještě pozvání, doporučení, tip? Já mám. Najděte si na internetu fotku toho bílého soba. Je tam i video. Po třech letech nějaký Švéd nebo Nor vyfotil a natočil bílého soba. A uvidíte-li bílého soba, jak kráčí, jak pojídá, máte dojem, že sestoupil duch na zem. To je úžasný. Úžasná bytost. Bílý sob. Já jsem viděla bílého Daňka. Celým dětským táborem pořádám. Vyběh z kukuřice. Jako z toho klasu? Já jsem si představil už úplně, že jste byli svědky mýtu. S dětmi jsme šli a náhle z kukuřičného klasu vyskočil bílý Daněk. A hodil diskem. A vlastně teďka tady budeme mít. Tady za rohem, v galerii, v Nikon galerii, bude mít, myslím, že 23. vernisáž, Jirka Karbus, George Karbus. Oni tady byli na Dušiká s manželkou, s Káťou Hamšíkovou, to jsou ti, co plavou s těma delfínama, plavou s velrybama. To jsou oni. Tak oni zítra instalují výstavu a myslím, že 23. nebo 22. tadyhle za rohem v Nikon galerii je, to se běžte podívat na ty jeho fotky. To je čistá nádhera. To jo, to bych vás tam pozval rád. V Nikon galerii. Tak jo, pojďme se rozejít. Bylo to krásný. Moc krát děkujeme. Děkujeme.